Dámy a pánové, soudružky, soudruzi, dovolte, abych vás přivítal na dnešní evidentně komorní konferenci spíš semináři. Víte, že letošní rok asi se budeme muset smířit s tím, že možná vzhledem k tomu se trošičku to protáhlo, dalo novinama, takže nás možná budou nově příchozí do další příchozí trochu rušit, ale myslím si, že to zvládneme. Víme všichni, že letošní rok je protkán významnými událostmi i výročími a jedno z nich, které zejména v našem názorovém okruhu je velice důležité a hraje významnou roli, je sté výročí Velké říjnové socialistické revoluce. A určitě se k němu bude z různých pohledů vyjadřovat a vracet a využívat ho všechny možná média, všechny možné instituce. I v tom našem okruhu je letošek protkán celou řadou nejrůznějších konferencí a seminářů, nejenom českého samozřejmě na té mezinárodní úrovni. A se svou troškou domlína jsme se rozhodli přispět i my, tedy Strana demokratického socialismu a obvodní výbor Komunistické strany Čech a Moravy, kteří dlouhodobě spolupracujeme. A v návaznosti právě na dnešní slavnost Halo novin jsme se rozhodli, že uspořádáme takovou malou konferenci právě na to téma říjnové revoluce, pod názvem říjnová revoluce a východní Evropa, že pochopitelně na říjnovou revoluci, její odkaz, její, co přinesla, jaké poučení a tak dále, se můžeme dívat z různých pohledů. My jsme si tedy zvolili tento. Kromě těch účastníků, kteří byli již inzerováni na té pozvánce, kterou, jak pevně věřím, jste všichni viděli, před asi hodinou volal ještě jeden host, který dorazí, nevíme přesně v kolik. Je to bývalý poslanec Bundestagu, nyní poslanec Landtagu, tedy zemského sněmu, a kandidát do zítřejších volbách do spolkového sněmu, soudruh Heiko Poznel ze strany Die Linke, protože jsem Die Linke, který ještě ve 12. končil nějakou předvolební akci, který poslední se do auta a jel, takže během podle toho, jak, jestli je to opravdu zprovozněný, tak bude zprovozněný, tak uvidíme. Kromě toho jsem vás chtěl všechny poprosit, kdo se si ještě nepodepsal, tak se nám tam podepište, abychom to pak mohli rozepsat na chlebíčky a na sadovky, aby to bylo všechno v pořádku účetně. A teď už tedy k samotnému obsahu. Viděli jste tu pozvánku, máme takovou představu, že bychom to rozdělili do dvou částí, do dvou panelů. V tom prvním panelu by vystoupili tři naši hosté, které máte tady před sebou. No to je Čestě Kubát, právník a dlouholetý bojovník proti persekuci komunistů, ale to samozřejmě není to hlavní dnes. Milan Neuber, předseda naší strany a soudruh Lojda, předseda obvodního výboru KSČM v Praze 10, který nevím, jestli to bude z playbacku, ale který v podstatě přečte vystoupení Pepy Hellera, který bohužel se omlouvá a bohužel dnes nemohl ze zdravotních důvodů dorazit. No a druhý blok potom, předpokládám, že po těch vystoupeních bychom si udělali besedu na to první téma a pak by následoval ten druhý blok, kde tedy vystoupí Pepa Skála, soudruh Matouš a Jirka Hudeček za SDS a pravděpodobně se k ním tedy připojí také Heiko Kozel, který na rozdíl od většiny budoucích členů Bundestagu vládne velmi dobrou češtinou. Takže tolik ta představa o tom průběhu toho dnešního odpoledne. Uvidíme, jak se vyvine, jak bohatá bude diskuse, ale ať bude diskuse sebe bohatší, bohužel 17 hodin musíme
tyto prostory opustit, že ani fondy Evropské unie nejsou nevyčerpatelné. Takže ještě jednou vás tady všechny vítám a teď předám slovo. Chtěl jsem se zeptat, domluvili jste se na nějakém pořadí, nebo jste si hodili, nebo to uděláme demokraticky? Jakože demokraticky chodí. Demokraticky, že teda doporučuji první teda vystoupí. Já nevím, jak to je. Takže Franta Hojda a potom Čistá a nakonec Milan, jo? Tak, prosím, máte... Seď. Já stojím, když mluvím, stojím. Já jsem vám chtěl říct, já jsem předseda obvodního výboru na Praze 10, Josef Heller je členem našeho pléna, mnozí z vás, kteří se pohybují v straně, ho znáte, pro ty, kteří ho neznají, chtěl bych připomenout nejen jeho dílo, ale jeho kolektivem vedené dílo Kdo pak by se Marxe bál, které vám doporučuji všem k přečtení, aby člověk získal trošku jiný náhled, než všeobecně je naší stranou prezentován. Ono to vyznívá i z toho příspěvku, který nám dal, takže já bych vám to přečetl, tak se můžete rozhodnout podle svého. Byl jsem upozorněn na to, že samozřejmě téma Kateřinova socialistické revoluce by bylo na soubor dost rozsáhlé, nebo na to, co bych chtěl sdělit, je rozsáhlé, že z toho udělal v podstatě to nejdůležitější, co on považuje za rozhodující, nejen v Kateřinově socialistické revoluci, ale i vzhledem k budoucnosti. Ano? Ve společnosti, kde probíhá třídní boj, se stává předmětem tohoto boje mimo jiné i každé významné výročí, pietní akt, pomník či socha historické osobnosti, ba dokonce i názvy obcí a stanic hromadné dopravy. Tím víc to platí o hodnocení takové světové dějinné události, jakou byla Velká říjnová revoluce, jejíž z té výročí si připomínáme. Na dnešním semináři budou či byly předneseny pohledy na různé stránky a důsledky tohoto procesu. Já se soustředím pouze na jeden, podle mého názoru zásadní a nedostatečně vydiskutovaný aspekt. Mohu vyjádřit následující otázkou. O jakou revoluci šlo? Nástup jakého společenského systému odstartovala? A jaké je místo tohoto systému v dějinách? Víme, že nejvíce frekventovanými, ale i krajními odpověďmi na tyto otázky jsou. Za prvé. Podle různých variant buržoázní ideologie šlo o tragické vybočení z dějin, akt své vole v uvozovkách zlých lidí, zaslepených nenávistí k bohatým a úspěšným, pro které lidský život nic neznamená. Určitým bodem tohoto názoru je tvrzení, že šlo prostě o puč financovaný německou tajnou službou a provedený německými agenty, kteří svedli hloupé masy a nastolili antihumánní, krutou a krvavou diktaturu. Druhá poloha. Podle ideologie minulého systému a současného stalinismu šlo o jedinou možnou formu socialistické revoluce, která nastolila diktaturu proletariátu a přerostla do budování jediné možné formy socialismu. Ten ovšem dočasně zanikl díky tlaku a intrikám kapitalismu, zradě morálně nepevných a poživačních vůdců,
a lenosti a zbabělosti lidových mas, který ale brzy bude obnoven nejspíše ruskými vojsky nebo čínskými financemi. Případné nedostatky systému byly malé a byly dány především zaostalostí socialistických velmocí, zejména v podmínkách Sovětského svazu. Vysarionovič Stalin byl velký vůdce, který včas předělal Rusko, díky tomu vyhrál válku a zachránil lidstvo před fašismem. Chruščev ho nespravedlivě obvinil a zradil socialismus kapitalistickou politikou mírového soužití a zavedením konsumerismu, který demoralizoval masy. Dělnická třída zradila stranu. To jsou ty dva protilehlé názvy. V tomto omezeném prostoru si dovoluji prezentovat třetí názor, že totiž nešlo o socialistickou revoluci. Šlo pouze o revoluci otevírající jednu boční variantu objektivně nutné k destrukce kapitalismu, takzvaný protosocialismus, tedy nedokonalý prototyp socialismu. Ten sice přinesl hodně dobrého, myslím, že to nemusí se zde vyjmenovávat, nebyl nějak předčasný, především vzhledem k nahromaděnému odporu neprivilegovaných mas v řadě zemí proti kapitalismu. Nebylo možné se tomuto vytvoření jednoho z možných prototypů vyhnout. Tento systém byl ovšem limitován historickou úrovní výrobních sil a společenské dělby práce, což se s dalším vývojem civilizace projevovalo stále více. Systém nebylo možné trvale udržet, podstatně reformovat nebo revolučně změnit na skutečný socialismus. Tato varianta byla slepá. V celkovém kontextu dějin byla však nutná a užitečná, tak jako například antika a s ní spojená forma otrokářství, jako byla slepou, ale nutnou variantou cesty ke kapitalismu. Nedostatky systému však nelze chápat jako nějaké pouze subjektivní chyby nebo dopad zaostalosti konkrétních zemí či provokace a tlak západu. Podle materialistického pojetí dějin musíme především analyzovat ekonomický systém a jeho jádro, formu vlastnictví a roli jednotlivých tříd a skupin v něm. I poctivé komunisty a stoupence socialismu, kteří nepopírají systémové nedostatky, však mate fakt, že příliš srostli s představou dějin jako vzestupné přímky, na níž se nad sebou postupně řadí nezvratné, stále lepší nutné body společensko-ekonomické formace. Srostli jsme s představou, že se postupně řadili prvobytně pospolná společnost, feudalismus, kapitalismus, socialismus a pak komunismus. Skutečné pojetí dějin u klasiků, zejména u Marxe, však bylo jiné, což později zjistili i oficiální teoretikové protosocialistických zemí, zejména v SSSR. Dovolte mi, já se napiju, což už je to. Zase. Tak. Šlo o takzvané vícelinijové pojetí,
kdy sice společnost na celém světě začínala výhradně prvobytně pospolnou formací, později se ale tato linie rozpadla podle místních podmínek a vedle sebe existovaly a zkoušely se různé formy soukromého vlastnictví. Otrokářství, asijský výrobní způsob, raný evropský feudalismus, městská cechovní republika i prostá individuální zbožní malovýroba. Z těchto forem, které někdy existovaly vedle sebe v jedné zemi, se jako nejpokrokovější a nejefektivnější prosadil kapitalismus, který pohltil a podle svých potřeb i využil a upravil formy ostatní. Věc například novodobé otrokářství dneska. V určité kritické etapě vývoje kapitalismu praskl řetěz ve svém nejslabším článku a prosadil se proto socialismus. Ten sice zanikl, ale přesto ovlivnil vývoj kapitalismu tak, že by už nic nemělo bránit novému nástupu ke skutečnému socialismu, socialismu samosprávnému, ovšem dotaženému až do nejvyšších poloh do centra řízení a plánování. V tomto systému by se každý mohl reálně podílet na výkonu vlastnických aktivit v závorce nikoli odborného řízení s několika výkřičníky a pro rozdělování a spotřebu by už v první fázi platilo heslo každý podle svých schopností, každému podle jeho práce a vlastnické aktivity. Tím by zmizel nejzávažnější problém minulého systému a nejzávažnější příčina jeho zániku. Proto socialismus na dané úrovni výrobních sil totiž nemohl splnit to, co sliboval. Vlastnickou rovnost. Závorce samozřejmě vlastnickou, pokud je o rozhodování o výrobních prostředcích a práci, nikoli spotřební rovnostářství. Při dělbě práce, kdy měly velké skupiny lidí nestejnou možnost vstupovat do rozhodování, například dělníci jen malou a řídící aparát velkou, neexistovala možnost, jak by dělnická třída i další skupiny mohli usměrňovat řídící aparát a cítit se jako vlastníci ve svém systému a tudíž neměli velkou motivaci k práci i zájem o společenský vývoj. Řídící aparát nebyl vykořisťovatelskou a parazitní třídou, ale protože své vlastnické funkce vynakládal v různých podnicích a institucích velmi komplikovaně propojených, měly jeho složky řadu specifických zájmů, například splnit plán podniku bez ohledu na to, kolik to stálo a jak by se to dalo zlepšit vědou a inovacemi, splnit třeba jen formálně na papíře plán jako. Chyběly účinné ekonomické mechanismy, které by formovaly a pravdivě vyjevovaly společenskou užitečnost a efektivitu forem dohadování se aparátu. Subjektivismus v rozhodování zde měl velký prostor. Při tomto dohadování aparátu mohla být zcela znehodnocena masa mrtvé práce i živé a dělník i celý podnikový kolektiv vlastně nevěděl, zda si svou prací pomůže, nebo zda to není práce zbytečná a moc drahá. Aparát si nemohl dovolit demokracii, což lidi dále odrazovalo, i když měli celkem slušnou životní úroveň a sociální jistoty a ve spotřebě nebyly příliš velké diference. Postupně se ukazovala neefektivnost a neperspektivnost systému,
lidem vadila zbytečná omezení a v jejich vědomí se usazovala představa vyvolaná buržoázní ideologií, to je představa o společnosti, kde budou pracovat jako za socialismu a mít životní úroveň části zaměstnanců ve vyspělých kapitalistických zemích. Prohlubovaly se i rozdíly v životní úrovni a zmenšovaly se prostředky pro vyrovnávání sociálních rozdílů, zvyšování životní úrovně jako takové, což byly původně nejvýznamnější přednosti systému. Úzké profily ve výrobě a nedostatkovost luxusnějšího zboží a zejména služeb vytvářela základ pro výjimečné, ve spotřebě privilegované postavení některých skupin pracovníků ve službách a obchodě. Ti znehodnocovali své postavení na úkor společnosti jako celku a řadových zaměstnanců, zejména dělníků. Na tomto základě rostla i kriminalita, především však se prohluboval pocit odcizení od systému a jeho hodnot. Pseudomarxistická ideologie aparátů ztrácela vliv a byla nahrazována buržoázní ideologií. Nedemokratičnost a neschopnost aparátů řešit problémy odrazovala od systému stále širší okruh občanů, z níž mnozí se začali přiklánět ideji vlastního podnikání a soukromého vlastnictví. Mocenské zásahy politické elity Sovětského svazu, ale i domácích elit jednotlivých protosocialistických zemí a rozklad mezinárodní soustavy těchto zemí tyto negativní procesy ještě znásobily. Nespokojenost nedostatky systému nabyla postupně obdoby prohlubujícího se politického rozporu, což nakonec vedlo k tomu, že došlo k politické krizi téměř ve všech zemích, kde protosocialismus existoval a současně s tím i k jeho zhroucení a obnově kapitalismu. Výhody pro transformaci na buržoázii měl logicky zejména řídící aparát a výše zmíněné fakticky privilegované vrstvy pracovníků obchodu a služeb, případně kriminální mafie. V některých zemích si elita dokázala moc udržet a odbourávání systému probíhá pomalu a postupně při zachování pozic minulých privilegovaných skupin, které se v uvozovkách čínskou cestou nenápadně transformují na buržoázii. To zřejmě čeká i země, kde protosocialismus ještě existuje, jako je Kuba a Severní Korea. V celkovém hodnocení epochy, ve které na dějinné scéně figuroval protosocialismus jako vedlejší a dočasná alternativa vývoje ke komunistické formaci, je nutné se vyhnout krajním postojů, a to jak antikomunisticky negativnímu, tak stalinisticky nekriticky pozitivnímu hodnocení. VŽSR byla podle mého názoru nikoli socialistická, ale protosocialistická revoluce, nastolující určitý nedokonalý prototyp socialismu. Šlo o nedostatečně společenské rovné přivlastňování. Šlo také o specifickou podobu třídní společnosti, zhruba rovné ve spotřebě, ale nerovné, pokud jde o možnost skupin reálně plnit roli celospolečenského vlastníka. Revoluční potence Velké říjnové socialistické revoluce byly značné, ale omezené, což nějak nespochybňuje její obrovský význam v dějinách lidstva. Současníci, účastníci revolučního procesu,
a následné generace budování protosocialismu, které se nepodílely na deformacích systému a rozvíjely jeho humanistické a progresivní stránky, se mohou cítit dotčení nejen vysloveně negativním hodnocením svého díla, ale i skutečně marxistickou a kritickou analýzou systému. Ve skutečnosti se nemají za co stydět, protože v rámci daných možností jednali objektivně ve směru společenského pokroku a boje proti kapitalismu, kdy i nedokonale společenská protosocialistická soustava porazila extrémní variantu kapitalismu, fašismus, blokovala agresivitu a vládychtivost buržoázie v období studené války a nastolila zatím nejvyšší míru vlastnické rovnosti a sociální spravedlnosti. Revolucionáře a budovatele protosocialismu lze přirovnat k zárodkům proletariátu a masám chudých lidí, pomáhajících buržoázii porazit feudalismus, i když jejich zájmy šly mnohem dál a nebyly revolucí zcela naplněny. Můžeme tedy vzpomínat na tuto revoluci, která změnila svět pozitivně a s pocitem hrdosti. Ten by ale nebyl na místě, pokud bychom se nedokázali třeba jen z osobní nostalgie poučit z nedostatku systému a vidět správně jeho místo v dějinách. To od Sudra Helena vše. Slyším to ticho. Takže já děkuji oběma soudruhům, jak Pepovi Helerovi, tak Františkovi Lloydovi za příspěvek. Mezitím dorazil avizovaný Aiko Koser, takže ho vítáme. Přejeme mu všichni velice hodně úspěchů v zítřejších volbách a jak už jsem řekl, Aiko se zúčastní toho druhého panelu. Jako druhý teď vystoupí Čestmír Kubát, advokát levicové komunistické, jak jsem říkal, obhájce v řadě, který vystupuje jako obhájce v řadě procesů proti nejrůznějším, nebo pod nejrůznějšími záminkami, které nemusím vystupoval pod záminkami, ale v řadě procesů, které byly rozpoutány pod řadou záminek. Asi nejznámější je jeho role v procesu s komunistickou stranou Ukrajiny, který vlastně ještě pořád neskončil. Ale to asi s tím souvisí, takže druhý v tomto panelu vystoupí Čestě Kubát. Takže Čestě místo, teda toho, jak is yours, jak se říká u nás na Jižní Moravě. Děkuji, já jsem se přiznat, nepřipravoval na to dnešní vystoupení, tím se nechci omlouvat, jsem rád, že jsem dostal čest tady vystoupit a myslím si, že ani ta příprava by nebyla příliš potřeba, nebyla by účelná, protože stejně to hlavní jsem si vyslechl až teďko a na to je třeba tak jako tak reagovat ex prom. Čili já Josefa Hellera znám velmi dobře, měl jsem ho velmi rád, když jsme ještě spolu pracovali, působili a mám ho rád dnes na ústředním výboru politických vězňů. Velice často jsme diskutovali a já jsem s ním velice často nesouhlasil. To, co jsem si tu dneska vyslech, tak vlastně shrnul ty své názory a ty nesouhlasy zůstávají stále. Už bych nereagoval na to jeho zprostředkované vystoupení, tak je evidentní, že podle mého názoru nemá ujasněnou definici vlastnictví. To je nejhrubší chyba jeho teoretického řešení. A pak další podstatnou chybou je i to,
že se nezmiňuje o prosté historické skutečnosti, že ten socialismus vznikl v zemi, která v rámci toho imperialismu byla z těch nejzaostalějších. A navíc tady přišla ještě druhá světová válka a socialismus se budoval v zemi, která sice byla vojenským vítězem, jednoznačným vojenským vítězem, ale zároveň ekonomickým poražením. Ekonomicky Sovětský svaz prohrál druhou světovou válku. A to je něco, co si u nás lidé příliš neuvědomují, nedomýšlejí to a nedotahují. Vždycky, když ta zahraniční propaganda u nás se snažila získat lidi, tak brděla, jak jsou úspěšní, jak se krásně žije v Rakousku, v Německu, v Americe. No ale ten Západ přece nebyl jenom tyhle ty výkladní skříně a ty špičkový a první státy. To byla ta i zvídačená Afrika, díky které to bohatství mohlo být. O tom se neuvažovalo. Každý, kdo chtěl na Západ, tak chtěl na Západ pochopitelně do toho. Nechtěl do toho systému, třeba do té Namíbie. Proč? To ani nenapadlo. Ale kdyby uvažoval rozumně, tak by věděl, že v průměru jsme na to vlastně byli lidmi. Sovětský svaz prováděl takovou politiku, a to zase v historii nenajdete, že vlastně metropole celého toho společenství byla, pokud jde o životní úroveň občanů, na tom hůř než okrajové satelitní stát. Čili nebyl to imperialistický stát v tom smyslu, jak se to dneska vykládá, jak to třeba říká Věně Šilhán ve svých posledních pracech, kde mu vlastně na sklonku života došlo, že to, proč jsem Sověti vstoupili v roce 68, byl především vojensko-strategický důvod. Všechny války, které probíhají ve světě, když je probíhají Američané, tak jsou kořistnické. Jsou to loupeživé války. Pokud Sovětský svaz zahájil nějaké války, tak měli vojensko-strategický význam z hlediska obrany Sovětského svazu. Ať už to byla finsko-sovětská válka a další. Ani v jedné z těchto válek nešlo o to, aby byl výsledkem nějaký ekonomický prospěch, zisk na úkor jiného. Čili tolik na okraj toho, k tomu, co tady má Josef Heller, snad je taky taková věc, že chápe to jako slepou uličku a přirovnává to k antice, antice také, antika taky jako slepá ulička. No dobře, v tom případě, ale jakákoliv epocha zahájí nějakékoliv epochy vlastně navedení do slepé uličky, protože každá epocha jednou skončí. Je to dosti rozporuplné, je třeba se nad tím pozastavit. Já jsem Pepu Hellera měl velmi rád a rád jsem s ním diskutoval. On se z ní ale stával čím dál tím větším mrzou. No dobře, no. To je, je to lidský. Já bych teď opustil takovou tu třídní charakteristiku důvodů, příčin a tak dál, na tuto pozici významu říjnové revoluce. Já bych rád především zdůraznil, že říjnová revoluce byla východiskem k přežití Ruska. A chtěl bych zdůraznit, že to Rusko představuje hodnotu ve světové historii, která nemá obdoby. Ty vnitřní síly tehdy byly takové, že skutečně to Rusko zavedli do slepé uličky. A ta říjnová revoluce tohle to smetla a otevřela novou cestu, postavila Rusko na nohy pod novými prapory, novou ideologii, ale v zásadě uhájila něco, co má světový význam. Rusko totiž v historii několikrát zachránilo evropskou a ve své době vlastně světovou civilizaci. Ať už uchránilo Evropu před
nájezdy asijských nájezdníků, pády asijských nájezdů, ať už porazilo vlastně středověký islámský stát, řád německých rytířů, ať už rozbilo Napoleona v době, kdy přestal být revoluční, a kdy smyslem jeho výboje bylo pouhé ovládání a podrobení si jiných národů, ať už zvítězilo nad fašistickým Německem a dnes jako jediná velmoc se zcela jednoznačně staví proti americkému imperialismu, proti tomu, co za ním stojí, za Spojenými státy, proti tomu finančnímu kapitálu, který se snaží ovládnout všechno. Podíváme se na historii Sovětského svazu, tak je to historie boje o národní existenci státní. Už v době krátce po říjnové revoluci víte, že bylo dlouhé období intervence. Že tady pak přišla první světová válka, druhá světová válka a všechno nakonec směřovalo k ovládnutí ruských zdrojů. No a říjnová revoluce dokázala postavit na nohy a zmobilizovat zdravé síly ruského národa, Sovětského svazu, aby to své místo v dějinách obhájilo. S tím je spojená určitá mise ruského národa ve světových dějinách, která tady má nějakou historii, kterou jsem naznačil, která si myslím, že probíhá stále, je to určitá zvláštnost. Když s těma Rusama hovoříte, tak oni nechtějí být ty, kteří někoho osvobozují. Oni chtějí konečně taky normálně žít. Ale jsou v nějakým zvláštním historickým postavení. Shodou okolností už je to vlastně provází tisíciletí. Že nakonec, aby sami zvítězili, sami vyhráli, musí přinést tu svobodu i ostatní. Tak to já si myslím, že je to nejdůležitější, co ta říjnová revoluce přinese. Přežití Ruska. Děkuji, tím jsme si nasvítili zase ten název našeho semináře Říjnová revoluce a východní Evropa. A jako třetí vystoupí v tomto bloku předseda SPS, Milan Lidler. Tak já děkuji. Tak nakonec, jak to tady padlo, že bychom mohli všichni vystupovat stejně, nakonec se ukáže, že to bude úplně jiná. Jo? A každý vlastně se na to podívá z trošku jiného pohledu. Jo? Přiznám si, že ten, jak se postupoval toho český, jak mě to docela překvapilo, je to skutečně vlastně ruský pohled na tu věc. Tím, co by vždycky jsme měli dívat se na to, zvenku i z hlediska hodnocení té akce, z hlediska českého nebo z hlediska československého nebo evropského. A je to zajímavé, myslím, že se nechám, budu rád o tom, když to člověk ještě jednou bude vidět před celou řadu. Jako argumenty některý představují. Tak a teď já bych se vrátil k tomu, když já jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si říkal, že vlastně ten jeden z těch hlavních důvodů, proč jsme se mi dohodli, že tu říkal správně, Luboš, komorní konferenci uspořádáme, tak ten hlavní důvod byl ten, že předpokládáme, že to není téma VŘSR, o kterém by se v českých médiích příliš mluvilo. Jo? Vůbec v Evropě se o tom nebude moc mluvit, protože buržoazie v podstatě nemá zájem na tom, abychom se bavili o tom, že to byl způsob, kdy ten kapitál trošku dostal za uši. A nikdo, a teď pozor, ani v Rusku dnes, nebude mít příliš velký zájem na tom, aby diskuse o revoluci jako takový probíhal. Jo? O cestách, které jsou vhodné dnes pro ruský národ, nepochybně ano,
Ale mluvit o ruské revoluci, já se úplně nejsem jistý, jestli tam bude probíhat. Protože většinou je to tak, že každá verchuška, ať už je to takhle, když to řeknu rusky, nebo jinýma jazykama, každý národ to má, má samozřejmě tu tendenci udržet si moc. A jakýkoliv pokus o změnu bude blokovat. Takže tohleto, ten průlom do toho panství buržoazie a diskuse o něm. To byl jeden z důvodů, proč jsme si říkali, Frantou, Radesice, když jsme seděli, že bylo dobrý, abychom tu diskusi otevřeli. A to patří podle mého názoru mezi určitý mohutnosti, které jsou spojené s tou říjnovou revolucí, nebo třeba VŘSR, a ne jenom, no, ty faktory, které byly ve hře, byly další. Určitě to byl obrovský průlom do myšlení lidí. To je něco, co já bych řekl, že v podstatě po celou dobu existence Sovětského svazu nebylo možné lidem servírovat, že existuje jenom jedna pravda. Jo? Bylo úplně jasný, že existuje jeden systém a druhý systém, který jsou bez sporu, že existují minimálně dvě pravdy, jo? Že existuje nějaký nepřátelský názor, který žije dobře, špatně, ale 70 let a je potom a schopen se vránit. Jo? Čili v podstatě teprve pádem Sovětského svazu došlo k tomu, že ta druhá strana, která zvítězila, mohla říkat, ale pravda je jenom jedna. A samozřejmě tu máme my, že jo, kteří to říkali. To je úplně jasný. Takže to bych řekl, že byla další obrovská hodnota, která pro mne je spojená s tou velkou říjnovou socialistickou revolucí a navazujícím samozřejmě sovětským státem, jo? Že jasně říkal, hele, není jenom jedna alternativa. A třetí, co si myslím, že oceňovali lidé pracující, aspoň teda všude, bylo to, že ta říjnová revoluce znamenala určitou sociální výzvu. Sociální výzvu přímo kapitalismu, ten na ní musel nějakým způsobem reagovat. Jo? Takže protože pracující, když to viděli, tak oni měli docela dobré důvody požadovat vlastně potom své zaměstnavateli, aby nějakým způsobem se teda ukázala, podívejte se, tamhle ty kluci na tom východě, že oni mají tohleto, tohleto a tohleto. A ten se jim snažil říct, no jo, no, ale oni nemají svobody, a nemají tohleto, a nemají tohleto, ale stejně byl pod tlakem trošičku na tom západě jim pomoct. Takže v podstatě, já když si vzpomenu, tak když já jsem, že před listopadem občas vím, že se říkalo, že Československo a NDR byly výkladní skříně socialismu. Ale ve skutečnosti, když si to vezmeme, tak západní Evropa byla výkladní skříní kapitalismu, Spojené státy byly připravený a ochotný ten americký kapitál, tehdy primárně, byl ochoten pustit klub, aby ta západní Evropa udržovala a pokračovala v tom sociálním státu. A samozřejmě ve chvíli, když padl Sovětský svaz, tak ty reklamy vypneme, že jo? Práce jsou, když je jedna pravda, to máme někdy. Takže to byly tři věci, které z mého pohledu určitě patřily mezi určitý výdobytky nebo přínosy, když to zpětně vezmu, té velké říjnové revoluce. Teď z pohledu nás, jo, Evropy, teď on, jo, v Rusku chápu a beru, že to má i jiný hodnot. Ale ten panel, když jsme ho chystali s Josefem, tak jsme říkali, že bylo dobře, abychom se zamysleli nad tím, jestli to byla jenom určitá historická jednotlivost, ať už pozitivní nebo negativní, nebo legitimní otřesení světem. Pro mne, když jsem nad tím přemýšlel, tak ty dvě věci nejsou v rozporu, ty se navzájem nevylučují. Jo? Rozhodně se dá povědět, a já tak vnímám, že tu říjnovou revoluci já považuji za plně legitimní otřesení světem, no? Jak jsme psali v uvozovkách, protože stejně jako Marx si myslím, že, a teď budu citovat, lidstvo si vždy ukládá jen takové úkoly, jež dovede řešit. Neboť podíváme-li se pozorněji, vždy zjistíme, že úkol sám vzniká jen tam, kde hmotné podmínky jeho řešení již existují, nebo již alespoň v zárodku vznikají. No. Čili z tohoto hlediska já nemám problém to vnímat jako socialistickou revoluci, jo? Třeba na rozdíl od toho Petíka, jako příklad, jo? Přes veškeré podobnosti nebo rozdíly. A já si myslím, že v zásadě ta společnost se zdála, aspoň těm, kteří to řídili, že ta věc je připravená, že je rozumná, že je správný tou cestou. A v tomto ohledu samozřejmě ty události říjnový, nebo fakticky říjnový, že z pohledu Ruska, tak to jsou legitimní události. Ale na druhou stranu musím povědět, že v tomto smyslu také legitimní byl převrat v roce 89, který byl Československý. Protože pro ten taky byli zřejmě připravený, objektivně existoval nějaký podmínky. Čili to není otázka mýho chtění, ale toho,
beru to, že to je něco, co je legitimní. To probíhá v podstatě z vědomí těch lidí. Jo? Bolševici v Rusku samozřejmě narazili na nějaký odpor. Ostatně to očekávalo. Ale nebyl to odpor mas. Pro většinu lidí v zásadě to akceptovali minimálně v první fázi jako dobré a správné řešení. Ale jiný pohled je ta druhá část. Jo? To znamená, jestli to je jakoby trochu nahodilý. Z mýho pohledu je důležitá jaksi udržitelnost. Přiznám se, tam je to malinko komplikovanější a já si skutečně myslím, a tam bych řekl, že se jakoby přikláním k trošku tý, jakoby ruský poloze malinko, protože to si myslím, že skutečně to bylo typicky ruský, mělo to ruský znaky a vždycky ten sovětský model nutně bude mít tyhle ty mateřský zamíkat. Celou dobu měl a ty se i přesouvali, že na ty země, který ten sovětský svaz fakticky hájil jako své předpolí, který profinancovával. V tom byla obrovská pravda. Sovětský svaz, jak si když vedl válku, aby tak řekl ve svým okolí, tak to nebylo pro to, aby něco získával. On si vytvářel, jak to můžu říct, to je zaměřil, maximálně. To bylo to ruský. Jo? I to budeme dotovat. Zaplatíme je. Jo? Ale nechcem, aby jsme teď umírali, já nechcem. Takže, čili já, ale stejně na druhou stranu i ten pád, já to nevnímám jako otázku nějakých zrad, ale je to něco, co skutečně objektivně odpovídalo těm podmínkám Rusku. Víte, já jsem během svého života jsem ten svůj pohled na ruskou revoluci občas měnil. Já se musím přiznat, že kdysi dávno jako aspirant jsem měl problém na fakultě, protože na jednom semináři jsem tam tehdy prohlásil, že ve ŘSR bylo předčasně narozené dítě, který teď se musí držet na přístroji. Zajímavý je, že samozřejmě já jsem dostal na tom semináři ne, ale potom, že jo, přišly takové věci, že jsem teda dostal v podstatě nakládačku, pracovně právní a projevoval se to, což mezi náma. Jenom říkal, že mám pravdu, jo? Ale já jsem tu pravdu neměl. Já si dneska už nemyslím, že to bylo předčasně narozené dítě, i když mě se to tak jevilo. Jevilo se mi to vlastně právě z těch důvodů, z reakce, a tam zase občas v některých věcech ten Pepa má pravdu, když popisuje určitý věci, ke kterým docházelo uvnitř socialistické společnosti. Takže já tehdy jsem že argumentoval samozřejmě tím, že Marx předpokládal, řekl jsem, že čekali revoluci právě v těch nejrozvinutějších zemích, jo? Což Rusko nebylo. Že? Rusko bylo země, která se sotva, vlastně se ani ještě úplně nestačila zbavit feudalismu. Takže prostě jsem já dostal tehdy po papuli, ale budiš. Ale dneska bych řekl, že já tomu Leninovi asi rozumím víc, než jsem rozuměl v době, když mě bylo těch 25. A takže i já si dávám tu ruskou revoluci do kontextu té první světové války. Jo. A to nejenom v pohledu toho ruského, že to ten Rusko vlastně bylo v strašlivý situaci. Ale podle mě ten Lenin to vnímal, on vnímal tu světovou válku jako něco, co spustí jaksi celosvětovou revoluci. A bylo mnoho těch filozofů nebo lidí sociálních vědců, kteří se tomu věnovali a nebyli sami jako ti. To se čekalo, že? Čekalo se, že bude nějaká změna. A tohle bylo něco, co samozřejmě z mého hlediska je klíčový, to znamená, bylo ten očekávání příchodu světové revoluce a tak si myslím, že taky to Rusko, Lenin, bolševická strana, že postupovala, tam byly vazby vlastně na ten zbytek světa a tohle fungovalo. A teď ale, že Lenin vždycky říkával, že jaksi bez revoluční teorie není revoluční praxe. Ono to není tak, že by ten Lenin ad hoc, prostě, že by ta bolševická strana šla v tom směru té revoluce. Oni měnili stanoviska, neustále jakoby upravovala se teorie tak, aby to hrálo potom s tou revoluční praxi. Aspoň já tak vnímám, že na tom tam bavit. Takže samozřejmě bez té revoluční teorie není revoluční praxe, že jo, to je pravda. Na druhou stranu platí i opak. Kritérie pravdivosti každé společenské teorie je společenská praxe. A z tohoto hlediska vlastně vidíme tu diskrepanci. Ten sovětský model z důvodu, ať už byly jakýkoliv, včetně toho, že souhlasím s tím, ta druhá světová válka, to bylo strašný. Ano, Sovětský svaz prohrál. Prohrál, protože se nepodařilo nastartovat ten novou vlastně socialistickou výrobu. A to byl ten průšvih. Ne pro Rusko,
to Rusko, já si myslím, že to byla jeho záchrana a že ono to Rusko nakonec zachránilo nás v těch podmínkách. Jo, kdyby ho nebylo, tak opravdu asi, no, jestli tady mluvil asi německy, že lepší, no, tak, asi bychom tady mohli, anebo bychom byli někde jiný. Ale já si myslím, že právě některé ty věci docházely, jak šel čas, tak docházely i Leninovi, jo? Že to nemůžeme brát tak, že to byla jaksi jedna věc, která by se odehrála v jednom bodě nebo v několika měsících, a že skutečně z tohoto hlediska, když bylo jasný, že vlastně ta světová revoluce nebude, tak Lenin pochopil, že je třeba zařadit zpáteční. A tehdy, to už bylo potom, co vlastně bolševici vyhráli občanskou válku a vyhnali v podstatě téměř všechny interventy, snad ještě někde ve Vladivostoku něco málo bylo, tak ten v podstatě Lenin přišel a přesvědčil ostatní, aby se udělala nová hospodářská politika. Znamená, aby se udělal úkrok zpět, jo. A což bude, samozřejmě to je vždycky problém a narazil uvnitř strany na odpor. Tehdy podivné ustřelili, byl to Trockej, který se Lenin postavil, že je třeba v podstatě udělat zpátky a vrátit určitý, řekněme, kapitalistický vztahy a tímhle tím způsobem udržet, možná říkal revoluce, ale ve skutečnosti udržet Rusy. A skutečně, když se člověk zpětně podívá na čísla přepočítaný a jsou věci, které se tím zabývají ekonomové, tak vidíte, že opravdu jakmile se nastartoval ne, jo, tak najednou ta země začala jít prudce nahoru. Jo. V podstatě oni tam budovali státní kapitalismus. Fascinující. Jo. Mimochodem, je to něco, co de facto tiše od nich převzali Číňan. Takhle já to vnímám, že v podstatě ta strana diriguje finanční kapitál. Ale to je jedno, nebudeme. Takže, ať ten povídal dlouho, tohle všechno přeskočíme, čili ten NEP, ale ten já považuji za docela důležitou věc, protože my vždycky můžeme se bavit o ideologiích, ale já patřím mezi ty, kteří říkají ekonomika jako první. Jo? Čili tam se, jo, dívám se na to, jak ten systém funguje, a v podstatě ten NEP tam fungoval až do toho roku 28. Mimochodem, zatímco Trockej byl proti NEPu, tak ten, kdo ho podporoval, tak byl Bucharin. Že? Takže zároveň s tím, když skončil Bucharin v roce 29, tak končil NEP a Stalin vlastně přišel, de facto se znovu vrátil k tomu modelu v podstatě toho vojenského hnutí. Ale válečný komunismus se tomu říká. Jo? A ta dynamika do jisté míry pokračovala, to by se podíváte na starý data, jo? Ale v podstatě už to nebylo tak rychlý, jako vlastně ten rozvoj, který si přál tedy Lenin. Takže já zase, měl jsem tady ještě, ale nechci zbytečně, abych to nepřetahoval, to podstatné, co jsem asi povědět chtěl, tak jsem pověděl, je to složitá záležitost, má to spoustu dimenzí a určitě je to něco, o čem je správně diskutovat a my určitě chceme, abychom děkuji. Já děkuji Milanovi. Já jsem měl takovou teda představu, kterou jsem naznačil na začátku, že teda teď by následovala beseda s těmi třemi panelisty. Z časového hlediska bychom mohli pokračovat tak do 15.30, ale asi zřejmě udělám to jinak, zneužiju své pravomoci, která mi byla dána tím, že jsem moderátor. A pravděpodobně bych vzhledem k tomu, že ani panelisté se nedrželi tak striktně toho rozdělení tematického, které jsme v tom pozvání měli, takže bych své volně změnil režii a teď poprosím další čtyři panelisty, aby se vyjádřili a potom bychom udělali diskuzi společně tomu. Takže Žiličku, teď teda poprosím Hajko, Pepika Skálu, všichni ho znáte, Hajka jsem představil, Tura Matouše a jako čtvrtý bude Jirka Budeček. Vy se zatím usaďte, my vám přineseme pití, abyste tu nebyli na sucho. Naostřete si tušky. My jsme to předtím posunovali tam.
Nezůstanou prázdné, nebojte se, soudruzi, dostanete i něco do jíšky. Tak, někteří z nás využili této krátké přestávky k nezbytné sanitární záležitosti. Tak, takže a já bych teda doporučil, jestli se mnou budete souhlasit, první, že bychom dali slovo Hajko Kosolovi, druhý soudruh Matouš, třetí Pepik Skála a... Jirkovi ne, já budu. A dobře, dobře, tak třetí Jirka Hudeček a čtvrtý Pepik Skála. Takže, Hajko, prosím o slovo. Děkuji mockrát za pozvání na takové konference. Co se týče přípravu, jsem asi v podobné situaci jak Čestimil, taky nejsem samoučitel. Můžu se omluvit s tím, že máme teď volební kampaň, ale nestačí to na omluvu, protože jsem to názoru, že konference s takovým tematikou je velmi důležitá. A jak jste řekli, že tady v České republice se spíš málo o Židovu revoluce diskutuje, tak je to samozřejmě v Německu podobné, nebo stejné. Nebo ještě hoř. Protože tady ani spod levicové strany o tom diskutují, u nás v Německu ani levicové strany o tom tématu diskutují. Budete se zase zkoušet se omlouvat s tím, že máme volební kampaň, ale nestačí to. Já chci začnout s takovou hypotéze, které by taky inspiroval vystoupení Českomila Kubata, že on řekl, že vlastně ta říjnová revoluce vedla to Rusko s slepým Žižkem. A já jsem to názoru po Německu by to pohledal, protože taky ten německý příčasky byl v takové slepé ulice. Všechny ty strategie německého generálního štábu, jak by ho chtěli vytvořit v té válce, zkrachovaly. Ta společenská situace by katastrofální, protože ta německá sociálně demokratická strana se mimo jenom malé skupinky okolo Karla Liebknechta a Rosy Luxemburgy dali do spolupráce, co se týče válku. Německý císař už neznal žádné politické strany, ale jenom ještě Němci. A v té situaci, když bylo jasné, že to Německo nemůže vytvořit v té válce, zejména potom, že ještě vstupili Spojené státy do té války, tím způsobem by to Německo taky v takové krize. Bez té inspirace ruské říjnové revoluce si myslím, spíš nebylo revoluční proces v Německu, protože ta německá sociálně-demokratická strana se přes svou politiku, která byla provalečná politika, se tak obrovským způsobem delegitimovala, že nebyla asi schopná zavést nějaký revoluční hnutí, protože to přišlo spíš od těch vojáků, od těch námořníků, od těch matkozů, od těch dělníků samých, ale které byly inspirovány z té ruské revoluce. To byla ta obrovská revoluce. A že byla to ta inspirace, to taky víme v tom, že i hned začali bojovat, nebo ta zásadná politická myšlenka ruské revoluce, to znamená vytvořit moc rádu. Sovětu, nebo
Sověty, no, my řekneme tomu německý Räterepublik, to znamená Jasný. Republiku Hádů, jo. To byla ta snaha potom levicového, radikálně levicového hnutí v Německu, po druhé světové válce. Byly opravdu snahy takovou republiku Hádů vytvořit. Takzvaná Bavorská nebo Mnichovská republika Hádů, okolo města Bremen byly podobné snahy a až do roku 1923 byly v Německu vždycky samo ozbrojené konflikty, kde vlastně šlo o to, jaká to bude německá parlamentární, klasická, buržoázní, nebo bude ta taková v té době nová republika Hádů, inspirována od ženy revoluce. Ozbrojené konflikty samozřejmě byly neúspěšné pro radikální levice, ale určitým způsobem se dostala ta Hádová republika, nebo ta republika Háda, do německého státního a zejména rovnického řádu, a to v formě zákona o rádu dělníků ve fabrikách, ve Betriebsräte, podnikové rady. Protože to byl opravdu tam, kde dělnictví, ty dělnické hnutí byly koncentrované, samozřejmě práce v těch fabrikách, tam jim dali tu možnost toho systému těch Sovětů nebo těch rádů. To je důležité a to trvá až do dneska. A to znamená, to je konkrétná, to je konkrétní výsledek ruské jedinou revoluce, které až do dneska v Německu je důležité. Co ta jedinou revoluce ještě přinesla v Německu? Bylo to samozřejmě taky inspirace jenom pro celostátní levicové hnutí v Německu, to tam trvalo až do nástupu fašismu. I NDA například zkoušila z té myšlenky té republiky ráde čápat své legitimace, které měly okresnou hádu, obvodnou hádu a tak dále, to bylo tomu hádové systém odnotit. Ale taky například mělo to takový vliv na takový osvobozenský hnutí jiných národností, které žili v Německu, například Poláků a Jižních Slovů. Tam bylo vytvoření nových cílů, nových myšlenků, nových struktur, těch národností v menšinách. Tam ta jedna revoluce i na základě potom taky národnostní politiky Sovětského svazu na začátku, úplně na začátku, to byla taky obrovská pozitivní inspirace pro tato skupiny občanů v Německu. Snad na závěr chci vám něco říct, jak to působilo na jednotlivého člověka. O nejednotlivých člověků dělnického hnutí, ale taky úředníků. A jsem našel takový konkrétní příklad v deníku slavného německého germanista Viktora Klempacha. Já nevím, jestli všichni tady ho znáte, Viktor Klempacha byl německý slavný germanista a on, jeho nejslavnější dílo je v tom, že on analyzoval zneužívání německého jazyku přes propagandu, přes Goebbelsovou propagandu. A on napsal svůj deník. A on napsal, že v roce 1920 byl jeho patr, který byl lékař, pozván do Sovětského svazu, že byl lepší denník. Německý úřad o tom přemýšleli, jestli můžu dovolit nebo ne, souhlasili, ale protože německý lékař samozřejmě v té době je sám, ale měl svého cuha. A ten cuha, protože byl, jak psali německé úřadnice v té době, byl příslušník nižších společenských
nesmí do Sovětského svazu, že neby si nakazil takový štěpán. Tak to jako moje myšlenky. Děkuji. Tak další, Milan Matouš. Vážení přátelé, já bych chtěl úvodem konstatovat dvě skutečnosti. A sice, že říjnová revoluce vytvořením Sovětského svazu vykonala obrovský světodějný čin. Ať už tu skutečnost Sovětského svazu definujeme jako socialismus bez všech vad nebo s vadama, to je to obrovská vymoženost, která, abych tak řekl, předznamenala další vývoj světa. A druhá objektivní skutečnost je, že tato revoluce dokázala, že komunistický manifest není utopie, ale je realizovatelný. Ve svých důsledcích Sovětský svaz zachránil svět před hitlerismem. Do přepadení Sovětského svazu šlo rozšiřování třetí říše jak po máslu. A nebýt Sovětského svazu a jeho armády, tak bychom tady dneska neseděli. Podle mého názoru, a není to jen můj názor, Sovětský svaz zničil trockista Chruščov a dorazil ho kazistrojkou Gorbačov, že byla třeba určitá změna jaksi v linii politice Sovětského svazu v té době, je bezesporu, ale to, co provedl Gorbačov, to nebyl pokrok, ale to byl potrat, když to tak řekl. No a ožralý Jelcin tento dovršil tím, že rozdělil Sovětský svaz, roztrhal na kus. Plechanov práci o úloze osobnosti v dějinách napsal. Velký člověk je velký tím, že jeho zvláštnosti jej činí nejspůsobilejším k tomu, aby sloužil velkým společenským potřebám své doby. Velký člověk je vždy iniciátorem, protože vidí dále než druzí a chce silněji než druzí. Velké osobnosti nedělají dějiny, ale dějiny bez velkých osobností nepokročí nikdy dopředu. Takovým velkým člověkem v dnešní době je Vladimír Putin. Ne proto, že by to byl absolutní genius, ale zase proto, že realizuje objektivní potřeby pokroku tohoto světa. Řekl bych, že jaksi v jistým smyslu stojí u kormidla dnešního světa. V náš prospěch zase. Tady bych souhlasil s tím, že ten pokrok Ruska není nikdy proti zájmu světa ostatních národů, není nikdy bez proti zájmu našemu. A je tomu tak i v současné době. Putin neobnovil Sovětský svaz,
ale spolu s Čínou, s Iránem, se státy BRICS a nyní už všimli jste si BRICS Plus, protože už to nerozšiřují o ty první písmena těch zemí, ale jaksi o celý komplex států, které se zúčastnili posledního summitu BRICS. Takto Rusko, Putin, Čína, Irán, BRICS vytvořili hráz americkému imperialismu v jeho ambicích na New World Order, nový světový řád, fakticky na světovládu. Sovětský svaz skončil, ale světové hnutí za socialismus se nezastavilo. Hnutí za socialismus pokračuje v Číně, pokračuje na Kubě, v Korejské lidově demokratické republice, ať se komu líbí nebo nelíbí to, co Korea provádí, ale těm lidem tam je dobře. Pokračuje v Mongolsku, ve Vietnamu, ve Venezuela, v řadě dalších latinskoamerických zemí. Je očividné dneska, že ten socialismus nemá jednu podobu. My jsme svého času, a nelze se tomu divit, viděli Sovětský svaz jako model, podle kterého budeme formovat i svoji společnost. No, ono je taky rozdíl mezi podstatou a jevem. Ta podstata toho socialismu nemůže nutně se jevit, nemůže vypadat v každé jednotlivé zemi stejně. Každá země má přeci jenom trochu jiné jaksi zeměpisné, objektivní podmínky. Někde v Africe střední a někde na Himalajích a někde, já nevím, zase v dalším konci, nejsou ty přírodní podmínky stejné, aby ty lidi tam mohli stejně žít. Nemají stejné tradice, pochopitelně, které chtějí taky pokračovat. A já myslím, že by to bylo strašně smutné, kdyby se celý ten svět sformoval podle jednoho mustru. Přece ta kultura jednotlivých národů, ty tradice, zvyklosti a tak dále, pochopitelně jsou pokrokový, jsou i reakční. Ale když se vezmu ty pokrokový a ty země si je, abych tak řekl, vymění, aniž by se vzdávali těch svých, tak je to veliký pokrok. Je smutný, že se za severoamerické pomoci podařilo restaurovat reakční režim v Argentině a Brazílii. Ale problémy ještě zde revoluční pokrok vyvolali, vyřešen nebyly. A když se podíváme například v Rusku, carismus utopil v krvi revoluci let 1905 a 7, ale vrátilo se mu to z úroky roku 1917. Já jsem přesvědčený, že na té Argentině a Brazílii historie taky neskončila. Před pár dny, 12. srpna, došlo ve Spojených státech Charlottesville ve státě Virginii ke střetu, velmi významnému střetu, rasistickému střetu mezi Ku Klux Klanem a nacisty na straně jedné a antifašisty na straně druhé.
jak víte, jeden reakcionář tam najel do demonstrantů, jakož jsem zabil 19 lidí zraněl, ale je to svými důsledky jako jiskra prachu, která vyvolala veliký ohlas v celých Spojených státech. Ve Spojených státech dneska probíhá velké hnutí pokrokových revolučních sil Smash White Supermassy. Odstraňme, zrušme, zničme nadvládu bílé rasy, tak bychom to mohli přečíst. Ale ve Spojených státech to nemá jaksi povíce a ve své podstatě charakter rasistický, ale má to povahu třídní. Protože ve Spojených státech dneska dělnickou třídu tvoří především černoši, Hispánci a domorodci. Víte, ani ty Indiáni a Eskimáci tam nejsou bez vlivu, bez síly a tvoří součást těch revolučních sil. Víte, ono dneska s tou americkou dělnickou třídou je to jaksi problematické vzhledem k tomu, že americký kapitál vyváží průmysl do zahraničí. Takže se americké výrobky vyrábí v Číně a v dalších zemích a pak se dováží a prodávají se Americe. Hnutí proti nadvládě bílých se připojuje mnoho pokrokových Američanů bílé pleti. Je typické, že například i ty události Charlottesville de facto iniciovala a vyvolala studentská mládež místní univerzity. Tam bojuje bílí studenti, bojují za rovnoprávnost amerických občanů. A ten boj za rovnoprávnost nutně nabývá charakter třídního boje. Protože v Americe jednoduše platí jeden společný princip pro všechny. A sice, kolik máš dolarů, tolik máš práv. Jak se k situaci staví Trump? Mnozí z nás jsme o něm měli určité iluze. Ale pokud jsme ty iluze zcela neztratili, připravuje nás dneska svým stanoviskem právě k tomu, co se dneska v Americe odehrává. Protože on se postavil jako Ježíš nad vodami, řekl, mají pravdu obě strany, to znamená taky šéf Ku Klux Klanu mu poděkoval za to, že nepokáral, že uznal jejich zásluh za to, že tam mrzačili lidi. Není náhodou, že chaos vzniká ve Spojených státech právě v této době. Spojené státy překročily horizont a klesají ekonomicky, mocensky, mravně, i pokud jde o vztah mezi jednotlivými státy. Texas se ozývá o osamostatnění, Kalifornie si stěžuje, že živí celou Unii,
Jutach naříká na chudobu, a na nedostatečnou pomoc federální vlády. Řada států se vyjadřuje, že by dali přednost samostatnosti před členským půjím. No, ta situace ve Spojených státech je v pohybu. Je těžký předvídat, jak se to bude dál vyvíjet, ale já na základě toho, co studuju, co znám, jsem přesvědčen, že to bude mít pozitivní revoluční vliv na další země světa. Vážení přátelé, já sleduju denně americký komunistický časopis Workers World. To je časopis komunistické strany, která se jmenuje Workers World Party. Posílají mi ho v mailové podobě. Kdo máte zájem a čtete anglicky, dejte mi svou mailovou adresu a já vám rád přepošlu. Děkuji za pozornost. Děkuji. A třetí, tedy kdo by se vyjádřil na to podtéma, je Nestor nebo i Židové poselství, respektive k tomu, co se vám z toho postupně stalo, je profesor Hudeček z Univerzity Karlovy. Takže Jirko, máš slovo. Jsem sice profesorem, ale přes něco jiného, tak to nechám stranou. Já jsem se pokusil se připravit trochu přece jenom v rámci omezených časových možností a pokusil jsem se i držet se toho tématu, to znamená zamyslet se nad tím, v čem pro nás ten odkaz jako pro levici je nějakým způsobem zajímavý. A současně bych se s vámi chtěl podělit spíš o otázky, které ve mně vyvolalo čtení tří takových knih, z nichž o jedné předpokládám, že i řada z vás zná, to je Reedovo Desednuté otřásli světem. Ty druhé dvě si myslím, že úplně tak známy nebudou. Jedno je jsou paměti, které napsal kdysi pod názvem British Agent, částečně to bylo přeloženo někde ve Švýcarsku, a když to jako exilový tisk kdysi dávno, Bruce Lockhart, který docela výrazně zasáhl i do našich dějin později, a on byl tedy takovým neoficiálním vyslancem Velké Británie v sovětském Rusku těsně po revoluci, také se zapletl trošku do některých tam záležitostí, kdo studoval ty dějiny, tak asi to jméno narazil. Tak to je druhá z těch knih a třetí kniha, na to jsem narazil nedávno, před 14 dny ve Vídni, kde ji měli tedy moje zdojčlan ve svém stánku. A je to kniha, kterou napsal Michal Brý pod názvem Lenin, Neu entdecken, neboli mohli bychom říct znovu objevovat Lenina, nebo znovu objevování Lenina. Trochu to připomíná nové čtení Marxe i tím názvem. Proč jsem si tu knihu nakonec koupil, nebyl ten název, to by mě tak úplně nezaujalo, i když samozřejmě vím, že to je Michal Brý jako určitý, řekněme, ideolog Die Linke a osoba, která je zajímavá, ale zaujala mě první kapitola, která se jmenovala Co dělat za času bez moci, tak protože si myslím, že jsme taky tak trochu v čase bez moci, tak jsem si to začal číst a tím jsem se dostal ke kapitolám dalším a tím se za chvilku vrátím. Já jsem si teda připravil nějaké prezentace, protože tam mám obrázky, tak už proto tam tedy mám nějaké... A ta poslední kapitola, kterou napsal Michal Brýc, on si postavil vlastně tu otázku tak, že se jaksi znovu přečetl toho Lenina, ale ne tak, jak si ho kdysi kupoval po těch jednotlivých svazcích, ale sestavil si chronologicky dopisy, ty poznámky, ty konspekty Leninovi a tak dále. Začal se jakoby znovu zabývat tím, čím se zabýval Lenin v letech 14 až 20, řekněme, znovu prošel tu cestu jakoby spolu s Leninem. A tam tady je několik kapitol a ta poslední kapitola je zajímavá. Mluvíme-li o stalinismu, nelze vynechat Lenina. Já jsem si přitom vzpomněl na takové obrázky, tady je jeden z takových typických obrázků z toho, řekněme, vrcholící tedy éry Stalinovi v Sovětském svazu, jak si skutečně tady ten stín tam vrhá a teď je otázka, jestli se ten stín vrhá tím
směrem dopředu nebo dozadu, jak to vlastně je, kdo tedy je v pozadí a jak dalece tedy to poučení, které z tohohle z toho můžeme vyvodit, je zajímavé i pro nás. Jinak bychom mohli říct, ta otázka by se mohla postavit tak, jako jestli tedy stalinismus v tom smyslu, jako někteří chápou, chápeme jako určitý mocenský, primárně mocenský přístup k řešení těch společenských problémů, řekněme, je důsledkem Leninismu nebo není. První otázkou, kterou si tady musíme položit, je, jak vlastně chápat ten Leninismus. A tam právě třeba při čtení toho Briela, ale už jsem si to vědomoval i sám dávno předtím, když jsem ty práce kdysi četl, tak je samozřejmě otázka, jestli budeme mluvit o Leninovi, řekněme, z díla Stát a revoluce, kde jsem si tady vybral některé citáty, které pro mne charakterizují to období, to znamená stát, který bude odumírat, stát jako pošta, stát, který může řídit každá kuchařka, stát, kde budou dozorci a účetní, kteří budou odvolatelní, sesaditelní, budou pracovat za dělnické mzdy. A už trochu jiný Lenin, například v slavném díle Proletářská revoluce a Renegát Kautský, kde už jaksi se naznačuje, že sice ty Sověty jsou bezprostředním orgánem, kterým tedy dělníci a lidé realizují svou moc, ale že to tak úplně není jednoduché, že tam je třeba ještě tu demokracii malinko omezit a že ten přechod tedy k tomu odumření státu bude nějakou dobu trvat, nicméně to odumírání bude stále výraznější a výraznější. Tady možná bych se zastavil u toho, co tady naznačil se vlastně ze dvou stran, jak to tedy je s tím násilím revolučním a říjnovou revolucí. Skutečně, když člověk chce třeba těch 10 dnů, které otřásly světem, ale i to i tu paměti toho Lockharta, tak velmi dlouho tam prakticky žádné násilí nebylo. No, to násilí bylo do jisté míry odpovědí na jakýsi pokus o bílý teror, takže určitě to není tak, že by to byli násilníci ze své povahy, nebo sadisti, nebo něco takového, kteří by byli proto, že jsou násilníci, udělali násilnou revoluci, to v žádném případě. Do jisté míry ta revoluce k tomu byla nucena, k tomu primárnímu důrazu na tu politickou moc a násilí. Na druhou stranu otázka, kterou si člověk jako levičák, který nějakým způsobem chce pokračovat v těch stopách, musí klást, je, jak dalece to je nevyhnutelné a co se vlastně stalo, čím to je, že to násilí, že ta státní moc neodmírala, ale naopak do jisté míry vytněla a zesilovala. A myslím si, že tohle je svým způsobem pro nás klíčová otázka, chceme-li se z té revoluce poučit, protože na tu si budeme muset najít nějakou odpověď, předesílám, že tu odpověď neznám a nemám, takže se budu s vámi dělit jenom o určité myšlenky. Já jenom připomenu tedy to také součástí toho, co dělat v časech bezmoci, bylo promýšlení tedy toho konceptu strany nového typu a jejího dotažení v jistém slova smyslu. A tedy ve smyslu avantgarda tady dneska padlo, nebo předvoje, budeme-li mluvit česky. Připomněl bych to, co jsme kdysi, my, co jsme v tom mém věku a starší, studovali pod názvem Historická role dělnické třídy, která tedy, jestli si to správně ještě za ta léta pamatuju, je svými materiálními podmínkami nucena a současně také svým postavením ve společenské dělbě práce vlastně umožňuje to postavení, že tedy ona bude nositelem těch změn, ona bude nositelem té revoluční přeměny na společnost nového typu. Trošku už problematičtější a už se v těch klasicích hledá zdůvodnění, jakým způsobem z toho vyplývá, z té historické role dělnické třídy, jakási pozovká historická role toho předvoje. Ano? Ten předvoj, tak aspoň jsme si to kdysi vysvětlovávali na různých hodinách vědeckého komunismu, který jsme někteří z nás ještě absolvovali, je tedy natolik tím nositelem té historické role, nakolik je výrazem představ potřeb té dělnické třídy,
A už se tam vždycky říkalo, že to znamená pouze objektivně, protože to neznamená, že by každý jednotlivý dělník chápal správně ty potřeby dělnické třídy a občas tedy, to, tak se to neříkalo, ale to dodávám já, občas jako se zlovivým dítětem musí ten moudrý otec přijít a poučit to dítě, toto je tvoje skutečná potřeba, tak tady přichází ten předvoj a v nejhorším to skončí teda někde na solovkách. Ale to se, s tím se nedalo jakoby v dané chvíli nic dělat. Problém byl, a ten podle mě zůstával, dokdy vlastně a jak tedy, co určovalo to, jestli strana, tedy ve smyslu tady píšu velkými písmeny, tedy myslí se tím ta strana, která je tím předvojem, čili komunistická strana, která tak vznikne jako předvoj, a za tím předvojí se řekněme v první fázi budu rozhodně předpokládat, že oprávněně prohlásí, tak jak daleko to teda je, kdo tam bude tím tou zpětnou vazbou, která rozhodne o tom, že tomu tak stále je. A to si myslím, že tenhle ten zpětnovazební princip tomu systému úplně nejvíc chybí a že to je největší poučení, které si z toho musíme odvést, protože jakmile, já se zabývám věcmi jako je chemie, jakmile máte systém, ve kterém není zpětná vazba, tak pokud se rozvíjí buď jaksi autokatalyticky k nule, špatně to dopadne, anebo autokatalyticky to roste, tak to vyboukne a taky to špatně dopadne. Čili v obou případech, pokud tam není ta zpětná vazba, zpětnovazebné mechanizmy, tak to nemůže dobře dopadnout. A bohužel si myslím, že v průběhu těch 70 let došlo postupně k tomu, že ta strana více či méně reprezentovala primárně sebe. Tedy už ne dalece, tak daleko, to je to, o čem mluvil Josef Heller v tom svém elaborátu, já jsem ho nečet, takže jsem na to nemohl nějak reagovat, ale chtěl bych říct, že ještě tedy, když si vzpomínáme na určité deformace toho demokratického centralismu, ve kterých jsme žili, tak to v konečném efektu bylo, že ta strana reprezentovala už nejenom sebe jako celek, ale dokonce jenom tu takzvanou větušku. Ta reprezentace probíhala zhora dolů. A řekl bych, že, a tady budu malinko provokativní, že ve finálním efektu to došlo tak daleko, že tedy řekněme, zejména v tom sovětském Rusku v určitém období, ta reprezentace se vlastně soustředila do jediné osoby prakticky, a to byl Stalin. Takže kdybych chtěl být trochu moderní a genderově vyrovnaný, což dneska nejsme, protože tady žádnou ženu nemáme a ani s tím nepočítáme, tady myslím mezi námi jako řečníky, tak v tomto a mezi námi jako moderátory, když do toho zavolil Luboše, že se převažil, tak tady bychom mohli říci, že vlastně Stalin reprezentoval i ty ženy, že byl i tou ženou. A je zajímavé, že jsem narazil na krásné plakáty, které, řekněme, tuhle tu tézi krásně ilustrují. Ano, prostě nejlepší sovětská žena a vlastně tu nejlepší sovětskou ženu reprezentuje ten Stalin v pozadí. Čili je to prostě, jsou tam ženy, které vlastně tvořily určitou stafáž. Jestli si vzpomenete na některá vystoupení kolegy France, který analyzoval tedy podíl žen na vedoucích rolích za doby tedy výstavby socialismu v Československu, tak tomu tak skutečně v zásadě bylo. Čili ano, ta rovnoprávnost se vyhlašovala, ale o to mi teď tady ani tak nejde. Tady mi jde opravdu o to ztotožnění, že vlastně ta strana reprezentovala úplně všechny a ty úplně všechny, které reprezentovala ta strana, vlastně reprezentovala Stalin. Teď nechám stranou tu poetiku, řekněme, nebo tu uměleckou stránku těch plakátů, která, řekněme, má něco společného s klasickými svatými obrázky a není to podle mého názoru úplně náhoda, ale jde mi o ten sám jev, o tu projekci té reprezentace. Samozřejmě posléze se to změnilo a ta reprezentace byla podstatně slabší, to ale nezvýšilo vazbu strany na tu dělnickou třídu. Aspoň podle mého názoru. Čili jenom se ten aparát trošku rozšířil, ta věrtuška se trochu zvětšila, nebyla to jedna osoba, bylo to jakési kolektivní vedení, ale větší propojení s tou dělnickou třídou a se skutečnými tedy potřebami, denními potřebami lidí, bohužel úplně nenastalo. A
Teď si musíme klást otázku jako levice, máme-li se z toho poučit, existuje nějaká cesta z té slepé uličky? Já jsem myslel jako na první takovou, se kterou jsem se setkal z několika stran, a je tady jedna kolega Hubec, který je tady přítomen, takže ho cituju, aniž bych to věděl, že tady bude. Zaujala mě jeho přednáška, kterou měl před zhruba měsícem na antikapitalistickém kempu, ve které se zabýval vlastně prvotní skutečně samosprávnou rolí Sovětů, která teda bohužel posléze se změnila trošku v formální roli těch Sovětů. Ale je to také kolega Heller a jeho lidé z jeho okruhu, kteří se zabývají tím, zda tedy ta samosprávnost může pomoct překonat tuhle jistou osamělost toho předvoje. Aby to takhle také to lze charakterizovat citátem z mého oblíbeného Bertolta Brechta, který říká, že lid zklamal důvěru vlády, že po událostech na Stalinově alii, a že tedy by bylo možná dobře, jestli by tedy vláda ten lid rozpustila a nezvolila si nový. Myslím si, že to velice přesně vyjadřuje tu osamělost toho předvoje, která se postupně začala vyvíjet a vytvářet. Bohužel řekl bych, že ty zkušenosti, které z toho jsou, zatím jsou v něčem třeba pozitivní a zajímavé, ale v žádné z těch zemí, které jsem tam vyjmenoval, které jsou, řekněme, určitým způsobem modelové, jako že se tam někdo pokusil o určitý podobný model, který by byl, kde by tedy ta vedoucí politická síla byla důsledněji a důkladněji propojená s těmi masami, tak žádná z nich úplně jednoznačné řešení nepřináší, i když poučení z nich určité je. Čili otázka je, a nad tím se musíme zamýšlet a hledat mezi sebou cesty, podle mého názoru je to důležité, a bez těch cest, bez nějaké pozitivní zprávy pro lidi, nemáme šanci, že by se nás příští rok sešlo na novinách víc. Budeme pouze lidi strašit tím, co je všechno špatně, tak to nepomůže, podle mého názoru. Čili musíme najít nějaké pozitivní východisko. A tady někde, podle mého názoru, je třeba začít s tím hledáním toho pozitivního východiska, a byl bych rád, kdyby tato naše dnešní setkání k tomu aspoň nepatrnou funkcí přispěla. Děkuji za pozornost. Děkuji a konečně last but not least, jak se říká, poslední na mém seznamu se jsou trošku do mlýna, závěrečnou přispěje Pepi Skála, takže Josef, prosím. Čas běží a zkusím nezablokovat ho víc, než se sluší i pro diskuzi, víme, že můžeme mít pouze do 17. hodiny. Já bych chtěl především poděkovat za to, že to setkání se děje a že probíhá v duchu takto vstřícném, korektním, férovém, hledáme společně. Tohle bych rád podpořil, pojďme to pokračovat. Příště můžeme být hostiteli, my dva jedno, už si vystřídáme role. My mimochodem pořádáme z pozice asi 14 okresních výborů strany 11. listopadu konferenci v naší budově, která se vyjádří ke dvěma významným mezníkům. Ke stému výročí Židové revoluce a také ke 170. výročí manifestu komunistické strany. Kdokoliv chcete přijít, jste vítáni. V 9 hodin ráno začínáme, je to s mezinárodním účastí, bude tam asi 12 zahraničních delegací. Ne všechny jsou z velkých, vlivnějších komunistických čínek radikálně levicových stran, ale třeba v případě Ruské federace by mohlo tak bylo být i Ukrajiny další. K podstatě naší otázky první poznámka. Bylo by asi absurdní, kdyby živé poselství mohla vysílat událost, která by bytostně vedla ke vzniku nějakého retardovaného neměla určeného porážce a priori od prvních chvíl nebo dokonce v nějakých dalších etapách. Já jsem rád, že i v názorech, které tu zazněly, a jsou třeba jiné než moje, nebo možná Čestovi některý z nás dalších, že už jsme to nehnali dát absurdu v tom smyslu, že Říjnová revoluce byla předčasná domněle, že byla odsouzena k porážce, ne-li tedy v roce 17, tak řekněme od přelomu 20. a 30. let, kdy Sovětský svaz přistoupil k masivní industrializaci a tak dále. Také to tady nezaznělo a to je dobře. Já bych sekundoval tomu, co tu důraznil především Čestný Kubát. My si ne vždycky uvědomujeme, jaké reálné alternativy Rusko mělo na sklonku roku 1917.
to, co se psalo i v Lidových novinách a jinde letos, že to kratičké období liberální demokracie otevíralo cestu k tomu, a když to tyto malinko si přeženu, že za 3, za 5 let mohlo být z Ruska druhé Švýcarsko, tak to jsou naprosté idiotizmy, které soudný člověk přeci nemůže ani vzít do úst. Rusko bylo na Prahu jaksi své přeměny ještě koloniálnější přívěšek se všemi drastickými dopady na sociální situaci lidí. Málo se třeba mezi vybravačí veřejností ví, že ono zrušení nevolnictví způsobně, jak tomu došlo v Rusku, tedy, že rolníci si museli nuceně koupit jisté polnosti a carovi vyplatil feudální majitele a rolníci museli splácet ty peníze prostě státu. A pro řadu z nich to bylo břemeno naprosto neúnosné. A tam vznikla vrstva kulaků, kteří bylo to podobně jako zajelci na prostě a tak dále. Věřím, že mnozí z vás to znáte. A kdo si tento kontext neuvědomuje, tak si samozřejmě může malovat křižovatku úplně jinak, než stála. Stejně jako si mnozí neuvědomují, že Rusko stálo na hraně téhož rizika, které na něj viselo do nástupu Vladimíra Putina na přelomu minulého tohoto století, tedy že se rozpadne na několik enkláv a každá z nich by byla v podstatě řízena cizí mocí, západních mocí plus Japonska a tak dále. Málo kdo si uvědomuje, že Rusko vyvázlo z první světové války jedině díky bolševikům. Nikdo jiný, Kerenský, nikdo jiný nechtěl z války rozkrojit a mohou pokračovat. Čili jedině, kdo si uvědomí tento kontext a dokáže docenit, jakým zlomem to bylo. Já osobně mám takovou zkratkovitou tezi, že tak jako socialismus ještě svět nepoličil nikdo, a mnoho myslí nejenom svět jako takový, ale relativně nepoličil ani kapitalistické poměry. A to je zásluha prvotně prostě říjnové revoluce. A zčástky to tady zaznělo a já si myslím, že se to dokáže mít shodnout. Pokud se takto dokážeme více méně shodnout, tak já k tomu samozřejmě dodávám, abych byl vstřícný opačným směrem, že to nebylo bezvadná krása. Celá ta cesta měla i spoustu šrámů. A můžeme se přijít o tom, do jaké míry byly dány, řekl bych, některými mateřskými znamenky socialismu a řekněme jeho rodiště ruského, a do jaké míry byly dány konfrontací s protikladným společenským systémem, který vůči němu vždycky hrál přes silovku. A kdo trošku dialektice rozumí, tak mi přeci dá zapravdu, že mezi vnějšími a vnitřními rozpory není čínská zeď. Vnější rozpory se dokážou velmi, velmi záludně často a překvapivě transformovat do interních rozporů rozděleného systému a tak dále. A celá cesta ruské revoluce přeci byla od prvého momentu poznamenána tou konfrontací velice vážně. A podobně jako u nás po roce 1948, v Rusku po roce 17. V podstatě vše se dělalo jinak, než bylo původně v plánu. Připomenu, že ani bolševici neměli původně v plánu provést to zbrojené povstání. Bolševici chtěli vyhrát na půdě Sovětů, svést boj o další orientaci Ruska na půdě originální formy lidové samosprávy, kterou Sověty měli. A teprve po Kornilově puči a tak dále, to muselo jít prostě jinudě. A teď pojďme možná k tomu, co já osobně považuji za velký podnět. Kdo četl Lenina trošku hloubavěji a víc, dá mi za pravdu, že on dokázal, nevím, on a jeho nejbližší spolupracovníci, urazit obrovský kus cesty od toho, jak chápal marxismus, řekněme ještě na sklonku 19. století, co ve své práci vývoj kapitalismu v Rusku, a jak po zkušenostech první ruské revoluce a tím mezníkem imperialismus jako nejvyšší stádium, ten svůj spis a sešity imperialismu a tak dále a zkušenosti první světové války dokázal celou řadu věcí promyslet úplně nově a tedy zdůvodnit socialistickou revoluci v zemi, která skutečně proto z hlediska řady papírových parametrů vůbec nebyla zralá. Přeci ruský proletariát představoval malou menšinu populace. Vysoké procento populace byla negramotní, prostě mužici. Jejich vztah jakýmsi hodnotám evropských, demokratických a pokrokových nějakých prostě hnutí
naprosto vzdálený. Já vždycky říkám, že ten, že Zimní palác brali útokem lidé, kteří samozřejmě Marxe nikdy nečetli, mnozí z nich neuměli číst a psát, a někteří se ještě nestačili sundat svatojišské kříže, které dostali za boj za Bačku cára prostě těsně předtím. A obrovské umění bolševické strany bylo v tom, že dokázala ten nejlepší boj opřít i o těch sociální struktur a stav své země. A já si myslím, to je ta velká výzva, která stojí před námi. Neulpět na povrchu některých tezí marxistické teorie a umět je domýšlet do aktuálních souvislostí dneška. A abych nemluvil dlouho, mně se zdá, že klíčové pro naše úvahy v tomto směru jsou mimo jiné následující momenty. Kapitalismus došel do stádia, kdy už nemůže být lepší, kdy se rozkrájil. Už nemůže být lepší. Kapitalismus, protože nemá kam expandovat. Kdo trošku rozumí logice a dialektice procesu akumulace kapitálu, tak ví, že tam může její negativní dopady mohou být zvětšovány pouze v míře, v níž má kapitál kam ještě expandovat v země. A už nemá. Na této planetě už nemá kam v země expandovat. A tedy ten základní rozpor se samozřejmě hromadí. A všimněte si, jak se řeší v úvozovkách krize, která propukla na plno v letech 8-9, minulé desetiletí. Řeší se za cenu dalšího šedířského navyšování tzv. Suverénního dluhu. Řeší se tím, že se ulamují pouze hroty na povrchu, ale podstata problému to nezvládá. A ta podstata se nám vrátí ještě mnohem bolestnější podobě. Jestliže i mužové kalibru Pavla Kysilky hovoří o tom, že země brzy nastane nová recese, tak oni tuší, co říkají, a my to víme i bez nich. A ta nová recese bude mnohem bolestivější, než byla ta předchozí, protože všechny ty polštáře, které tu ještě tehdy byly, jsou dávno vyčerpány a naopak překlopeny ještě větší předluženost, zadluženost a tak dále. A paradox doby spočívá v tom, že z jedné strany důvod ke změně je akutnější než kdykoliv dřív. I proto, že to ekonomické jádro pastí a krizí kapitalistického systému je obklopeno spoustou, můžu nazvat satelitu třeba, to je jedno, dalších krizových momentů, které na hřišti dnešní ekonomické a politické moci humánní a trvalé udržitelné řešení už prostě nemají. Vezměte si dluhovou past, vezměte si migrační krizi. Já neznám způsob, jak může při dnešních sociálních pohledů, globální měřítku, při přerozdělování hodnot, při rentierském zahnívání těch špiček světového kapitálu, kdo může zastavit migrační krizi prostě po těch válkách a po tom vytrancování těch zemí. To prostě bude pokračovat. A dokud nenastane zásadní změna, řekl bych, v rozdělení globálního produktu a v možnostech rozvoje pro lidi, kteří prchají ze svých domů, tak ta migrační krize bude pokračovat, ale bude mít stále bolestnější a nebezpečnější následky. Kdo chce na půdě dnešního kapitalismu vyřešit to, že desítky procent mladých lidí v zemích, kam plyne největší díl světové renty, už vědí, nebo to vědí jejich rodiče a píše to tamní tisk, že existenčně na tom budou hůř než jejich rodiče, nebo jejich jsou. To je jev, který já v míru za, možná mě Marek opraví, ale já v míru za celý novověk něco podobného jsem nezaznamenal. Já si myslím, že to je poprvé. A můžeme pokračovat, jste tady moudří lidé a můžete dodat spoustu dalších. A já si myslím, že to nás staví před na křižovatku velmi pozorovnou a samozřejmě velice složitou. Trochu si říct, že stále víc toho, co dřív bylo cílem socialistických přeměn, které předpokládaly předtím nějaké hlubší demokratické zvraty a tak dále, nabývá charakteru obecně demokratické, ne-li obecně civilizační, a já nevím, jaké pojmy ještě použít, priority, která je stále akutnější. A mění se i sociální struktura společnosti a samozřejmě nůžky se strašlivě rozevřely mezi tím, co jsou proletáři o sobě a pro sebe. Proletarizovat je nás víc než kdykoliv v minulosti, ale samozřejmě drtivá většina těch, kdo jsou objektivně proletarizováni, to netuší a dokonce by se urazila, kdybychom jim řekli, ty jsi taky proletář. Nicméně povaha těch výzev, které nás obklopují, které nás tlačí, je taková, že
po mém soudu umožní stále víc si usilovat o to, abychom promluvili z duše většiny a formovali politický blok, který bude nějak, řekl bych, ne nástroje, bude to politický blok té většiny, který nakonec tu mocenskou mediální a jinou přesilovku přečíslí. A jsou to i jevy, zdálivě budu mluvit o komunálním detailu, ale vezměte si situaci na Titově trhu. Ono mluvili na slavnosti, ale tam i dneska. To je přeci naprosto absurdní, ta situace je pro normálního člověka svým způsobem ještě horší, než byla možná na přelomu 19. a 20. století. Jestli ruka trhu zakroutila, řekl bych, lidským právem na střechu nad hlavou krkem v takové míře, jako je to dneska v Praze, kde metr čtvereční nového bytu stojí téměř 100 000 korun, většinu nových bytů si kupují za zobanci na kšeft. A normální člověk nemá šanci prostě. A v podstatě, a teď už to noviny typu Lidový noviny, Hospodářský noviny o kouskách ukazují, že ano, nemalá část mladé generace se sestěhovává jak sardinky prostě do malých bytů a bydlí tam po čtyřech, po pěti, aby ještě mohli taky do toho Chorvatska na dovolenou, aby to všechno jako utáhli, nebo do Itálie. A to přeci jsou věci natolik srozumitelné velké většině, že my, když budeme hodně přemýšlet aktivně a hledat z toho jaksi srozumitelné hesla a požadavky, tak máme šanci, tak to řešení má šanci jedině, když bude mířit za horizont kapitalismu, tedy ne, že by zítra byl socialismus. Já jsem to dneska říkal na slavnosti Halalovi. Co pomůže v zákonu sociální bydlení? No nic, je to paskvil, je to určeno pro pár lidí, navíc hozeno na hlavu obcím a městům, které na to nemají peníze. Po bankách se válí stovky a tisíce miliard korun. Není pro ně produktivní uplatnění. Jediné, co s tím ty banky dělají, že to pouští přes finanční trhy, přes ten švindl děsivý a tam ten suverénní korporát narůstá. Není ještě socializm a přesto je obrovským krokem za hranice dnešní poměru, třeba bylo by, pokud bychom dokázali přimět stát nebo město tomu, by si půjčil za téměř nulový úrok ty stovky miliard a začal vytvářet reálnou konkurenci šejdířům, lichvářům a postavil do úplně jiného světa. A těm, co by tomu nechtěli rozumět, že bydlení nemá stát 340 Kč za metr, čisté nájemné v Praze dneska, což se mimochodem rovná, teda hezké srovnání, rovná celé činži ještě v 80. letech za celý byt. Já vím, že platy nejsou stejné, ale nejsou 1:70, to tady v žádném případě, nebo 1:100. Tak pokud najdeme odvahu k tomu razit takto ta hesla a bojovat za ně, tak jsem přesvědčen, že to je cesta, kterou jsme z toho postupně nabalovat politickou většinu a začít měnit i politický poměr sil ve státě. To se asi rozpovídal do šířky, omlouvám se. Všecko. Tak, já děkuji všem sedmi našim panelistům. Ještě jednou zopakuji, byli to František Lojda, ten sedí tamhle, Česťa Kubát, Milan Leiber, Pepik Skála, Hajko Kosel, Matoušek a Matouš a Jirka Kudeček. No a my jsme se dostali do takové situace, že teď na to podstatné, na tu besedu máme skoro 50 minut. Představu jsem měl takovou, že by šlo o dotazy směrem k jednotlivým referentům nebo panelistům. Byl bych nerad, aby se to vždycky zvrhlo na nějaký koreferát, ale jako samozřejmě chápu, že některou otázku je těžké položit bez toho, aby to člověk kratičce uvedl, ale měl bych tady prosbu, abychom si byli vědomi toho, že toho času moc nemáme a tam, kde máte pocit, že byste rádi navázali nebo rádi kteréhokoliv si panelistů požádali o nějaké doplnění nějakého prvku, nějakého elementu, o kterém se zmínili, zejména tedy v tom, o co jsme usilovali, tedy zdajde jen o historii nebo i poselství pro dnešek, tak prosím, máte slovo. Tak vždycky bych
doporučil tak dvě, maximálně, dva maximálně dotazy a potom bychom se vrátili. Takže první Vašek Exner a... Já na základě toho posledního referátu Pepíka Skály bych měl dotaz na přítomné české panelisty, protože Hajko nám to asi neopoví, ale ten by možná mohl říct, jak je to v Německu. Nakolik ta představa, co si teď Pepíku říkal, to znamená mířit za to socialistické řešení, mít tam teda ty vystížení těch problémů lidí a tak dále, tak aby to lidi chápali, nakolik myslíte, že to obsahuje náš současný volební program? Případně, co k tomu chybí, aby to ty lidi přitáhlo, protože tady ta slavnost o tom nesvědčí. Děkuju. A druhý, kdo se hlásil, byl Marek Rubec. Děkuji za všechny příspěvky, které mě potěšily. Já mám takové dva okruhy. První otázka vlastně na to, co můžeme využít dnes z toho, co reálně existuje, a vlastně to tak opomíjíme jako naši tradici a necháváme to protivníkům, aby si to vzali. Milan Neubert například hovořil o tom, že pracující dostali daleko větší prostor na západě, mohli poukazovat na východ, a vlastně ten sociální stát vzniknul v tomto prostoru a také po roce 89 začal být demontován, takže ta historická trajektorie dobře vidět a my můžeme upozorňovat snad na to, takže na to bych se vás chtěl zeptat, jako jestli se domníváte, že tyto věci bychom si měli vzát jako naši tradici vlastně a říct, vy je máte v opozici jen proto, protože se vám tam vloudili jako trojské koně. A podobně i s tím mimo západním prostorem ve třetím světě. Česťák Kubán hovořil o tom, že vlastně západ po druhé světové válce vysával Afriku a další země třetího světa a tím se mohl lépe revitalizovat po druhé světové válce. S tímhle souvisí i to, že ten třetí svět by se nedekolonizoval, nebýt vlastně silného Ruska v dvou etapách, nejenom v RSR, ale za druhé, pak to Rusko získalo novou celosvětovou legitimitu vítězstvím ve druhé světové válce. A bez toho skutečně si představit tu dekolonializaci, zbavení se toho jak se západního imperialismu v těch třetích zemích, je podle mě nepředstavitelné. Takže tady taky jsme mohli, a ty země rozvojové stále dnes tu paměť mají, na toto navazovat, a tady vlastně je spojenecký tábor, který podle mě lze jakoby využít, kde jsou ty subjekty změny, tak to tam, co si o tom myslíte. A druhý, takže toto jsou jakoby existující fragmenty sociální, které jsou v tom světě na západě i ve třetím světě, které by snad byly využitelné. Druhý bod se týká, jaksi, já souhlasím s Pepou Skálou, že vlastně nemůžeme očekávat, že by ten kapitalismus se nějak teď zlepšoval, skutečně to ne, ale obávám se, že stále ještě expandovat může. Teritoriálně souhlasím, je to těžké a vidíme, jak vlastně chce dobít ty poslední zbytky, Kubu, Rusko, jo, co zbývá vlastně, teď dokonce Trump i Čínu vlastně, už mu to nestačí, jo, jako, jak se Čína hybridizovala a tak dále, takže dobývá ty zbytky, ale je tady ještě jedna oblast, na kterou bychom neměli zapomínat a na kterou je závislá zejména mladá generace, a to je prostě elektronický svět, internet. A nezapomeňme, že vlastně ty největší firmy dneška, Microsoft, Amazon, Facebook, to jsou všechno elektronické firmy. A najednou je tady druhý svět a ten není nevinný, to není jenom zábava hry. To je prostě sledování, špehování, politické, ekonomické využívání ke komerčním zájmům, Facebook, Twitter a tak dále, ale jsou to i války s drony, robotické tanky a všechna tato válečná mašinerie, která teď je elektronická. Takže tady se obávám, že to může být ještě horší teda. Že ta expanze tady jako, to není vlastně popřední, to nemůže být lepší, tak já to jako jenom rozvádím, kam ještě se to může zhoršit. Ale bohužel ještě ta expanze tady, myslím, být může. A poslední bod bych třetí takový pointu vlastně na Jirku Hudečka. Já vítám ty prvky, které říkal samospráva, ty Sověty původní a tak dále. Tady bychom vlastně mohli si říct, jaké ty prvky bychom měli poučení z Jugoslávie, Venezuely a tak dále, Brazílie, z těch různých zemí mít a vlastně zdůrazňovat, jak řekněme ty programové body, které jsou v programech stran,
mají určité jakoby předznamenávající instituce, z kterých by se to dnes mohlo rozvinout. Jo? Například třeba opomíjená družstva, tak když bylo před pár lety OSN dělalo rok družstev, no tak to je přece příležitost a řeklo, z 4 miliard lidí na planetě asi miliarda lidí je v družstvech. Já vím, to nestačí samozřejmě družstva, ale jsou tedy jiné věci, které jde spojit právě třeba ty samosprávné prvky, Sověty, což víceméně byly ekonomické a politické formy demokracie, i ekonomické, ne politické. Participativní rozpočty, základní příjmy a tak dále, tyhle ty vlastně předznamenávající instituce, o které to můžeme opřít a hledat vlastně už tu participaci těch lidí konkrétní, která tam je, to myslím, že je správné. I když, jako a teď tady musím říct, což se mi neříká dobře, ale myslím, že si to musím vědět, že žijeme ve velice komplexním světě a nemůžeme očekávat a uvalit na lidi, že by opravdu na všem měli participovat a všechno rozhodovat. To prostě není možné. To není možné. A ty lidi ani o to nemůžou mít zájem, ani na to nemají čas. To znamená dát jim prostor pro tu participaci, ale nemůžeme očekávat, že komplexní společnost bude dělána jenom na modelu přímé demokracie, ale tam musí být i různá forma reprezentace a jejich zastoupení v různých formách, bez čehož to prostě vůbec nejde v té globální komplexní společnosti. Takže ještě jednou děkuji za příspěvky. A toto jsou tři takové motivy do diskuze. No, já děkuju. Nezávidím. No. Ještě snad mohl doplnit, že planeta taky ještě není úplně zdevastovaná, tam je taky pořád ještě trošku nějaké rezervy pro devastaci, ještě existují. 50 km a níž vloubce. Ano, tak řekl jsem dva dotazy, těmi začneme, ale je vidět, že s nimi možná také skončíme. Tak ten první byl zdánlivě o něco jednodušší. Co si myslíte, že z těch klíčových priorit, které můžeme brát jako cestu, jako nástroj nějaké uvědomění lidí, obsahuje, požadavky obsahuje náš volební program. Tak nevím komu to říct, no možná Josefa se to bude, i když faktem je, že tady by i Hajko mohl možná pomoci. A ta druhá otázka, tam si už vůbec neodvážím doporučit, kdo by na ní měl odpověď, protože si myslím, že tam se asi budou muset vystřídat všichni naši hosté, každý se svou malou trošku domlíná. Zopakuj, prosím. To bylo jak tu první? Ne, tu druhou. Tu druhou. Tam vlastně otázka nezazněla. No ne, pozor, tam zasnělo, ono to bylo trošičku v podobě referátu a tam těch otázek bylo mnoho. Jaký prostor, jak je to tedy s tím koncem prostoru pro další rozvoj kapitalismu ve vztahu k... To už je Marek. Jo? No, to je druhá otázka. Ty tři body, co měl, jasně. No, to je druhá otázka, která byla multi-antikontraproduktivní. V podstatě to byla teze pro další konference. Ano, další mohli bychom objednat na příští sobotu. Ale dobře, abych nezdržoval, tak asi poprosím, Josefe, začni s tím, jak ty vidíš program KSČM pro tyto volby a jak zdá a jakým způsobem se tam tyto požadavky, které, nebo body, které by, na které by lidé mohli slyšet, aby se začali uvědomovat, kudy cesta snad vede, mohli úplně tak. No, to je tedy místo předsedy, to je jako nevděčné odpovídat. Ale... Zdůrazním, že Josef neměl na starosti tvorbu volebního programu, byť jistě se jsou trošku do mlýna přispěl, takže nemůže kritizovat, může pouze chválit. Jsou sále někteří lidé, kteří vědí, že již v říjnu 2016 moje maličkost se pustila takového dobrodružného kousku na výzvu některých členů výkonného výboru UE a sepsala vlastní teze volebního programu. Ty teze byly pojaty jinak. Byly pojaty, že chceme od k, tam byl naznačen pohyb, že ta společnost každé ze svých sfér či klíčových otázek je v nějakém stavu, byla k němu vyjádřena hodně kritický pohled a byl zároveň stvárněn hodně nějak cíl, kam to chceme my dovést. Výkonný výbor to posoudil a nevytknul tomu jednu jedinou věcnou připomínku, nicméně ti, co mají rádi volební programy poněkud jiného ražení,
podpoříme tam ty podpoříme a takhle tamto. Tak, že to dostali, a teď nechci se nikoho soudit, stalo se z toho nakonec to, co se stalo. A to prošlo po nějakých dlouhých diskuzích. No a já v tom dalším využití se pokouším aspoň o to, že ta témata nahlížíme z takových zorných úhlů, aby se rozdíl mezi námi a politickou konkurencí zjevil poněkud víc, než jak ho dokáže objevit běžný čtenář našeho volebního programu. Já doufám, že jsem to řekl, co jsem říct chtěl, nikdo jsem neurazil. A když jsem si vzal slovo, kde mluví velmi krátce k tomu, co tady říkal Marek, aby dostali slovo i další. Ty jsi mě, Marku, pochopil. Já mám na mysli meze nebo limity expanze kapitalismu z hlediska zhodnocování kapitálu. A ty máš na mysli hlediska strukturální expanze a tak dále. V tom se naprosto shoduje, to jsou dva zorné úhly. Sociální stát, ano, to jsem rád, že jsou tady řekl, my to využijeme, ale s některými německými soudruhy se stále dohaduju, ještě se přes žádným nedohad, aby to přineslo výsledek. Nám by velmi pomohlo, kdyby oni nám popsali, jak v 50. letech byl západoněmecký kapitál nucen lavírovat vůči výzvě z východu. Tam jsou ty známé projevy Konrada Adenauera, kdy křičel v Bundestagu na svoje kolegy, kterým se to nelíbilo, říkal, že idioti, jim nadával někdy. To chcete, aby tady vyhráli Rudí, anebo přistoupíte na Selbstbestimmungs a tak dále prostě, no. Takže to je stopa, stejně jako řekl bych, rozpad koloniální soustavy díky nejenom autoritě, ale moci, novému poměru světových sil a tak dále. Takže to byla zcela souhlasím. Já souhlasím i s tím, co si řekl, nepřeceňujme zájem lidí o to ovšem rozhodovat. Průměrný dělník, a v tom já se rozcházím s názorem třeba Pepíka, ale jakkoliv si jinak vážím jeho rodice, průměrný dělník ČKD nechtěl trávit hodiny času v nějakých schůzích, které by rozhodovali o tom, čeho. On chtěl, aby to někdo dobře řídil. V tom se nechcela schůle. To je vše, nebude život. Děkuju. Který další dobrovolník se tak, Jirko? Velice stručně se vyjádřím ke dvou věcem, a to za prvé otázka skutečně toho spolurozhodování. Samozřejmě, že člověk, já to vím velmi dobře, jako více než 10 let dělám předsedu bytového družstva, tak vím velmi dobře, jak moc lidi chtějí spolu rozhodovat, takže to vůbec. Ale nesmí se dostat do situace, že cítí, že spolu rozhodovat nemohou. A to bohužel byla situace, v níž se naši spoluobčané a my sami, konec konců i jako členové strany, jsme se dostávali do ní příliš často, než abychom to mohli přejít mlčením. Jo? Čili to si myslím, že je klíčovým bodem celé té diskuze. To je první věc. Druhá věc té Africe. No jenom bych podotknul, že ono samozřejmě svoji roli v tom rozpadu koloniální soustavy hrálo to, že tak jako jsme řekli, nebo tady padlo, že ekonomicky poražený byl Sovětský svaz v té světové válce, tak právě tak ekonomicky poražený byla Velká Británie a Francie, což zákonitě vedlo, a nemluvím o Holandsku, což zákonitě vědlo k tomu, že ty jejich koloniální říše se rozpadly. Čili ono to nebylo jenom tím příkladem té revoluce, jenom tou mocí Sovětského svazu, ale hrály tam roli i jiné faktory. Samozřejmě i Amerika jaksi velmi podporovala rozpad těch koloniálních soustav. A kdo zná třeba historii Suezské války, tak že ty vztahy mezi těmito mocnostmi západního světa nebyly zdaleka růžové. Na druhou stranu ten potenciál tam jistě je a je využitelný, už třeba proto, že řada lidí tady studovala a tak dál, ale trošku ho komplikuje fakt, že v řadě případů ty prvotní koloniální, protikoloniální síly, které teda se podílely na svrhnutí toho kolonialismu, tak postupem času v těch osvobozených státech zdegenerovaly do dosti divných politických struktur a vlastně ta myšlenka se tam tak trochu zdiskreditovala, čili úplně jednoznačně to nevidím. To asi z mé strany jsem chtěl k tomu říct. Děkuju. Milane? Já jenom malinký komentář, že myslím, že v tom posledním bodě potom padlo, že současná ekonomika, že je zajímavý, že je spousta firem, který v podstatě prodávají vítr, jo, v tom virtuálním světě. Pečený vzduch.
No, zatím to tak ještě není, že jo, ale i tam je teda prostor pro tu expanzi kapitálu, jako zatím platí na závodu, že jo, to nebývalo a ten vzduch ještě, no jenom taky, ale ne, počkej. Za co se platí tvrdě. To jsem chtěl trošku oživit, ale jinak teďkon, to je úplně obecný trend, jo. Kdo slyšel heslo, v Čechách jsem říkal teda jenom iniciativa, průmysl 4.0, k tomu společnost 4.0, slyšel jsem už zemědělství 4.0, v podstatě představa, že už je čtvrtá vlastně průmyslová revoluce, tak ty procesy virtualizace patří mezi jedny ze základních znaků, jo, vlastně tohoto, této etapy toho vědecko-technického rozvoje. Já bych řekl, že virtualizace je jedna věc, to znamená představa je inteligentní továrny, že ona existuje dvakrát. Jo. Jednak existuje fyzicky, že se vyrábí to auto nebo ten jogurt, ale každý ten kus, včetně jeho vlastností, má svůj obraz někde na cloudu, který postupně se mění a ten systém kyberfyzikální má kontrolovat neustále, jestli ten virtuální obraz, který, ve kterém je zároveň zakódováno, jak má ten výrobek vypadat na konci, jestli se to celý šoupe. Jo? Takže to byla dobrá poznámka a myslím si, že tyhle ty firmy vědí, že vlastně drží de facto prst na tepu dějin, protože se budou účastnit daleko komplikovanějších a možná i výnosnějších procesů, než je tomu tak dnes. Tak jenom krátký komentář taky. Děkuji. Děkuju. Ještě někdo z panelistů by se... Tak. Já k té druhé otázce, to znamená ty možnosti expanze, já si myslím, že to není to nejpřesnější, to nejpodstatnější. Ten kapitalismus nemůžeme hodnotit v celku. Vždycky musíme hodnotit vývoj kapitalismu v určitý kapitalistický zemi, státu, regionu a tak dále. Zejména tady asi v té mece kapitalismu současné ve Spojených státech. A tam ani není tak důležité, jestli můžou kam expandovat nebo ne. Oni můžou třeba ne v takovým rozsahu jako dřív, ale důležitý je, nakolik jim to umožní stálý trend růstu, to znamená udržení toho, těch relací velmocenských ve světě. A to je to, co už nedokážu. Oni ještě možnosti expanze mají, ale oni prostě narazili na meze růstu. Jestliže profesor Pohár, když přijel z Ameriky v 90. letech, přišel pro mě v celku s novým číslem, který jsem neměl představu o něm, a on to tedy přesnil a sdělil, že ve Spojených státech spotřebovávají na hlavu 9x tolik, než ve zbytku celého světa. No tak to je nějaký stav, který, abyste udrželi, musíte mít sakra výkonnou ekonomiku a páky na celý svět. A tohle to musí udržet. A právě to, že tohle to nedokáže udržet, to je zdroj všech problémů, které dneska v tom světě máme. Oni se dostali do krize. Oni narazili na meze vlastního růstu, právě v tomhletom smyslu. A je jedno, jestli mají ještě někdy možnost expandovat. Ta expanze musí být taková, aby ten růst držela. To je to kritérium. A při tom neodstraní základní rozpor. Jistě. Potřeby mezi státy a ostatními. Takže to, že nedokážou udržet tenhle ten růst, to je zdroj jejich problémů. A je to zdroj jejich agresivity. Je to zdroj nejenom jejich problémů, ale vlastně i našich problémů. Konec konců, oni jsou kořenem všech krizí, které ve světě sledujeme. Včetně toho, co se děje v Severní Koreji. Kdo historicky přived k životu ten režim, který tam dneska je? No, politika Spojených států. A tak dále, a tak dále. Čili to je, myslím, asi to nejpodstatnější. A zase, když jsme u té říjnové revoluce, u toho Ruska, tak neustále v naší propagandě se valí myšlenka, Rusko je agresivní. Z tohoto hlediska právě Rusko nemá důvod být agresivní. Teď oni zdaleka nenarazili na meze vlastního růstu. Oni tu expanzi, o které jsme tady mysleli, oni prostě nedokončili, oni si neosvojili prostory Dálního východu a Sibiře. Je tam ta expanze, možnost expanze na desítky let dopředu. Oni nemají důvod být agresivní, na rozdíl od Spojených států, který tyhle ty možnosti nemá. To jsem chtěl říct na okraj. Děkuju. Ještě Hajko. Já jsem se tří věce napsal, kdybych mohl něco říct.
Dáša je docela jistická perspektiva v volebním programě. Tak samozřejmě je u nás alespoň vždycky ta debata, co píšeš do volebního programu, které je na dlouhou očitu, na 4 nebo 5 let myšlený, a co píšeš do stranického programu. Já si myslím, ta socialistická perspektiva ve stranickém programu je tam jednoznačně, ale jedna druhá věc je důležitá, protože zejména po té bankové krize jsme měli, tam se které začalo, zejména mezi mladými lidmi, takovou situaci, že oni chci diskutovat a přemýšlit o socialistické perspektivě. To už není žádná věc, o které se nemluví, o které mladí lidi nemají žádný zájem. A zajímavé by, jak byla reakce vladečíte na jeden film, který v Německu vyšel. To byl film na témat život mladého Maxe. To nebyl žádný politický film, to nebyl žádný levicový režisér, to byl komerční film. Ale mladí lidi tím způsobem reagovali, že my jsme to jako se taky používali samozřejmě, že jsme ten film ukázali v kinech a ty lidi potom nešli domů, ale chtěli diskutovat to bylo to zajímavé. To znamená, ta socialistická perspektiva, tam je zájem mladých lidí, a nejenom mladých lidí, je zájem společnosti diskutovat na téma socialistické perspektivy. Socialistické státy, nebo socialismus ve východní a střední Evropě jako kolektiv za to, že vlastně vznikl ten západoevropský sociální stát. To je pro nás důležité a tam můžeme snad taky přinést do celého evropské levicové debaty, protože my máme v naší straně nejenom z východu Německa, ale taky západní Německa a zejména bývalých funkcionářů a činitelů odboru, a oni prožili to na vlastní kůže, jak ty jednání například probíhaly v 80. letech a tak dále. A to taky na našem posledním stranickém zjezdě, která jsme mi potvrdili, že tak bylo. To nefungovali tím způsobem, že oni řekli, koukajte, tam je ten východ, ale že by stačilo, že řekli, no, my jsme nedávno navštívu našich východoněmeckých kolegů stejného odvětví. Odvětví a to už stačilo. A co se týče poslední bod, expanze kapitalismu, to se netýče jenom geografické expanze, jak jste už mluvili, protože například chci to poukázat na konkrétní příklad. U nás v Německu je takový některé leta takový dost silný trend obnovitelných zdrojů energie, znamená například ty větrníky. Všude jste ty větrníky, ale většinou je tak, že majitel větrníků je nějaká soukromná kapitalistická firma, a to nějaká malá firma, ale většinou už těch větrných koncernů. A já bydlím v jedné obci, kde ten starosta by šel a řekl, ne, jestli přijdu k nám ty větrníky, tam bude to majitel té obce, a ne nějakého soukromého subjektu. Ale co potom ten starosta měl za problémy, to si nemůžete představit. To si můžeme představit. Tak, děkuji. A konečně, co tu Matouš? Já bych souhlasil s tím, co to říká soudruh Kuba, s jednou poznámkou, ale ta Amerika jako klíčový projev krize současného kapitalismu nestojí jenom před překážkou, kterou představuje Rusko s Čínou a tak dále, ale ona dneska po velkým vnitřním zmatku dospívá tam, odkud chtěla odejít, co chtěla změnit, zpátky té expanzivní militaristické politice, ale ona na ní nemá dneska. V tom je ten rozdíl proti té minulosti. Čili tou překážkou není jenom Rusko,
to, ta překáže je vnitřní v samotné Americe. Ten boj, který tam dneska probíhá, jak ho můžou řešit, ty rozpory vnitřní? Já jsem přesvědčen, že nakonec ne jinak, než terorem určitým. Konec konců na to už se různými opatřeními chystají. A co ten teror vyvolá? Tady několikrát dneska bylo velice moudře řečeno, že Rusko dospělo k říjnové revoluci proto, že to bylo jediný možný východisko. A já jsem přesvědčený, že před tím jediným možným východiskem, i když jistě každá analogie kulhá, ale konec konců ta Amerika, a není to jenom můj názor, je to i názor řady Američanů, stojí před vnitřní revolucí. Děkuju. Otázka, jaké budou důsledky, jak to odneseme všichni. Další, ty se zvěrohlásila, Mirek Prokeš, Věra. Já zatím teda nechám dva dotazy, uvidíme, jak komplikované budou. Tak Věro, ty nepotřebuješ promítačku, tak prosím první dotaz. Ale to nebude dotaz, to bude krátká poznámka, respektive poděkování Hajkovi, protože vlastně keď som chodila do školy, tak nás učili, že veľká socialistická oktobrová revolúcia priniesla možnosť podielať sa pracujúceho ľudu na vláde. V 89. sme sa dobrovoľne vzdali, alebo pracujúci ľud sa dobrovoľne vzdal toho podielu, ktorý sme tu mali. Ale mi pripomenulo, že tie odbory, alebo republiky ráda, alebo tie odbory, ktoré vznikli v podnikoch, tak tie sa toho svojho práva nevzdali. To právo pretrváva a vlastne ten zmysel alebo tá myšlienka oktobrovej revolúcie vlastne prežíva až do dnešných dní, prežíva v podstate celosvetovo aj v tých ťažkých kapitalistických krajinách, pretože odbory vo Francúzsku, aj v tej Amerike a tak ďalej majú svoju silu a tá sila začala v tom oktobri. Děkuju. Teď mě zaskočil Mirek Prokeš, má tady to, jak to vypadá, logo města Chengdu v provinci Sichuan, hlavní město. Jsem zvědavý, co jsi na nás nachystal. Tak, ale prosím, aby to nebyl koreferát, aby to směřovalo k nějakým dotazům, co ještě máme. Jako bývalý zastupitel jsem zvyklý na 5 minut, jestli to maximum. Tak, nejdřív poznámečka Kirkovi Hudečkovi o té zpětné vazbě, kterou si ten minulý systém odstřih. U nás v Československé socialistické republice si ji odstřihl v roce 1960 tím, že zakotvil do ústavy vedoucí úlohu strany. Jo, zatímco prostě kolem 68. se začalo, ale hlavně už v 88. už se to vědělo, začalo se krystalizovat, že by kandidátka Národní fronty neměla nabízet v každém obvodu jediného kandidáta, ale výběr ze dvou nebo třech, čili zaručený socialistický program, ale jo, nenaplnil by se Parkinsonův zákon, že na každé pozici je člověk jaksi se schopnostmi na pozici o jeden stupeň nižší. Jo. To bohužel na toto taky dojelo. A ta zpětná vazba, ještě musím jako upřesnit, ta musí být ale negativní. Jo. On občas ten systém dokonce měl zpětnou vazbu, ale pozitivní, to znamená, že funkcionářům se donášeli zprávy, jak to všechno skvěle funguje. Jo? A to vede k tomu, co... To jsou oscilace. Co Jirka tady říkal. No, někdy oscilace, ale někdy buď k tomu výbuchu nebo k nule. Jo, a k tomu chci ještě dodat, že ta expanze kapitálu, kapitalismu, ona nemá jenom ty ekonomické nebo sociální důsledky, ale ekologické důsledky dneska, protože už dneska prostě to lidstvo je nejenom schopný, ale bohužel už se to ukazuje jaksi v reálu na fyzikálních veličinách, že jo, můžeme opravdu si zničit kompletně prostě životní prostředí pro ekosystém. Takže ta lidská civilizace, když ta teplota se zvedne o 6 stupňů, tak buď nepřežije, anebo to povede k takovým sociálním otřesům, kdy opravdu miliardy lidí budou vyhnaný prostě ze svých dosavadních bydlišť. Jo. Jo, nemusíme si to dál dělat. Tak, teď co dělat, že jo, jak pravil veliký Lenin. Před rokem v Montrealu jsme seděli na radě Světového sociálního fóra 150 aktivistů
vrcholových z celého světa se tam radilo a venku na ulici prostě pochodovalo 10 000 lidí. Sice to bylo jako gay pride, jo, ale když jsem se tam já jedinej šel na ně podívat, tak to nebylo jenom jakýsi homosexuál, vůbec ne. To bylo prostě o úplatku, o neokolonialismu a o porušování lidských práv všude možně ve světě. Tak, teď tady slyším něco podobného, teda Luboš to vede dobře, jo, ale já kdybych to vedl, tak řeknu 10 minut pauza a povinně se tam jděte podívat. Tak já jsem to nafotil aspoň, takže se aspoň podívejte. Tam bylo takhle, tady nás je 30. Dneska dopoledne jsem na slavnosti Halonovi napočítal 250. Jo. Tady bylo nejméně 10x tolik lidí. Zase to nebylo jenom jako nějaká zábava, jo. Byli to autonomové, měli tam muziku, ale měli tam tady proti xenofobii, jo, a jiný prostě politický věci. Já už jsem to nezastihl celý. A my ty lidi neumíme oslovit, jo. My jdeme prostě mimoběžně okolo, ani tady v tomhle sále není mladých příliš mnoho. Takže moje otázka, ještě řeknu, před 15 lety jsem se snažil ve straně nabídnout něco, jako jsem viděl, co dělá Dýlinka, jo? Že prostě rozdává na svých akcích prostě nejenom praporky a brožurky, ale třeba kondomy, rudý, s nápisem rudý jsou nejlepší. Jo? Tak já mám otázku na Hajka, jak se daří Dýlinka, která pomalu, ale jako stále zvyšuje svůj voličský potenciál, což určitě není jenom mezi důchodci, musí pracovat s mladými lidmi. Jaký tam mají mladí lidi možnosti třeba formovat program strany, jak se s nima pracuje? Děkuji. Děkuji, že jsi dodržel čas. Otázka je psychologická, jak velkou, že to svědčilo o tom, jak velkou důvěru Dýlinky ve společnosti má, že lidé si je doma nekontrolovali ty kondomy, aby to nepropíchali soudruzi s Dýlinky. Ale to už je samozřejmě úplně jiná záležitost. Takže já děkuju. Vzadu jsem měl dotaz. Teď jsem to pochopil, že to je trošičku referát, ne bezprostřední přínové revoluci, ale souvisí s tím, o čem jsme se tady bavili. Takže prosím. Zjevně se ještě neznáme, ale až se poznáme. Já jsem jenom Bruskál. To si zapamatujte, ještě u mě bylo to slyšet. Ještě jednou, prosím. Bruskál, jako ten fotbalista. A já mám jenom mozaikově několik poznámek, budu ještě stručnější než ty nejstručnější přede mnou a začnu od konce, to se dělá nejlíp. Zaprvé bych tam měl drobnou poznámku k tím negativní zpětný vazbě, já bych to nazval spíš kritická, mně to připadá vystižnější. Co se týče tohohle, kvůli tomu jsem šel teďka 40 minut pěšky, proto jsem přišel až oni tam možná pochodují ještě teď, oni totiž v podstatě nepochodují, oni stojí a dupou. Jo. Já teda musím říct, že za stranu já bych se tam s těma kondomama nespal, teda jestli někdo jiný, nějaký dobrovolník, já bych se tam vůbec nespal, to, co jsem tam viděl, bylo strašný. Ale to je můj názor osobní. Podstatným věcem, co jsem chtěl říct, jsem rád, hrozně rád, že jsem tady něco konečně slyšel, možná mi někde něco uniklo, o tom, kam se řídí ty Spojené státy. Protože pokud jsem někde řekl, že to tam směřuje k revoluci, občanský válce a tak dále, tak jsem obecně, a to vlastně možná jsem do té, pokládaný za excentrika, možná i blázná a podobně. Ne, tam to jde. Tam to jde velice tvrdě a nakonec vidíme to i na tom Trumpovi, jak kličkuje. On ví, že to tam popná ty tlaky, zejména existuje práce, kterou jsem si bohužel neuložil, která tvrdí, že dojde, a já si myslím, že ano, že dojde k rozpadu USA a ta hranice poběží diagonálně od severozápadu na jihovýchod. Asi tak. Dál nechci do hloubky, mimo jiné jenom jeden faktor bych zmínil, nebo jeden z mnoha faktorů, a to je obrovské demografické změny právě uvnitř USA, zejména o Hispánce. Jistá profesorka z New Yorku mi tvrdila na univerzitě v San Diego de Compostela před 10 lety,
že podle všech prognostických ústavů se během jedné generace, což se obecně pokládá 20 let, bude jazykem číslo jedna španělština. Máme za sebou 10, od té doby, co ta paní to říkala. A poslední poznámku tomu, co říkal Josef Skála, málem jsem řekl, že s tím souhlasím, to samozřejmě, ale aby to nevypadalo příliš servilně, tak jsem chtěl... Kritickou zpětnou vás vypadalo. No, tak přejdu na kritický tón, ano. Je to ještě horší. Je to ještě horší a to tempo ty kumulace se urychluje, ty například banky jsou, a finanční instituce jsou z toho úplně nešťastní. Ty už fakt neví, co s těma prachama, když to hodně řeknu lidově. A ty nové oblasti, jako tady bylo zmíněné to IT a 4.0, nějaké další tečky. Ano, ty tomu na první pohled trochu ulevujou, ale ta úleva není příliš silná a zároveň tím, že zároveň oni tyto nové sektory likvidují části starých sektorů, takže to je vlastně, ten dopad je menší, než se předpokládá, ale na druhou stranu bude růst samozřejmě oblast po sociálních a dalších oblastech, ale hlavně ještě, co tam je velice negativní, je to, a tady zase opět navazuju na Pepika, že protože tyto nové sektory nebo obory, jak chcete, urychlují ještě dál kumulaci kapitálu, takže tu situaci ještě zhoršují a oni tam působí vlastně jako, srovnejme to s Vejfukem, jako katalyzátor. Tam je stručný, co? No, když jsme u virtuálního světa, jestli bychom se taky dostali k virtuálním penězům, protože ona je otázka, kde ty biliony jsou a co za nimi reálně stojí. Tak, další dotaz ještě tady. Protože tady vidíte vlastně lidi, kteří jakýmkoliv způsobem chtějí upozornit na něco. Svým způsobem může to být i negativní, ale ty lidi tam jsou, ty za něco jdou, ty něco vyslovují. A pokud nebude vidět taková veřejná podpora a víceméně možná 10, pak 15, 20 a další se přidají, ale pokud tam bude stát do 10, tak celkem ta podpora není vidět. A je fakt, že když se tam objeví 20 lidí, ono je to úplně o jiný náladě, protože za sebou máte člověka, který je přibližně stejného názoru. Jo, a to je jako lavina. Ale jakmile je tam 5-10, to je prostě ztracená situace. Ale u 20-30 lidí jde už trošku něco dělat. Jo. A tady vlastně je vidět, že třeba se nám to nelíbí, ale ty lidi oslovili. A věřte, že ve veřejnoprávní televizi tam bude zmínit. Děkuju. Já myslím, že to taky nebylo zrovna míněno jako přímo dotaz, pokud na to někdo nechce reagovat, ale samozřejmě to by bylo určitě i dobré téma pro speciální seminář, to je třídní a sociální, nějaká základna nebo pozadí pro levicové strany, levicová hnutí, jak se změnila sociální struktura společnosti, jak my na to reagujeme, co to znamená, jak to máme s tou dělnickou třídou, kdy nám začnou v Mladoboleslavské Škodovce stávkovat dělníci, že nepůjdou do práce, dokud v Šanghaji ve fabrice Škoda nedostanou dělníci stejnou výplatu jako oni, jak to je teda s tou solidaritou. A to už jsme někde jinde, ale děkuju. Prosím. Já jsem teda příznivec, nejsem členem, ale volím jako celou tu historii. Také srdce bije nalevo. A já to tady poslouchám a mám názory na velkou říjnovou revoluci, nebo listopadu, tak se to toho kalendáře, tak vemte historie, vždycky, když nastane nějaký veliký útlak, tak nastane prutí a výbuch, jo, což je fyzika, no, Spartakus, otroci, prostě u nás jsem Jan Žižka, máme taky historii určitou, tak komunisti v podstatě byli tady už za Rakouska ještě, jo, kdy moje vnuka byla z Brandýska, nebo za Potocký, což byly Piratu, ale tam už byly prvníky, ale nebyl o tom, že sleduju, ale prostě vidím, mě bude 70 a vidím
ty lidi v tom jejich věku, mluvil jsem to s vašima mladejma, jim vědě strašně málo, my by se museli učit, aby něco z té historie znali. V podstatě toto říkám, co se stalo teď. Globalizace, to je obrovská výpadka, protože to je rozbití státu. To, co je Evropská unie, to je v podstatě Hitlerový pozdní vítězství, no, protože tam se plnějí to, co od něho může stát budálně, získat území získali, získávají na Ukrajině a tragédie bude, jestli se to NATO dostane k tomu Rusku, protože tam byla nějaká smlouva, že když oni dovolili, že se tam nemá. A nakonec bude východisko válka. A jestli si myslí, že Rusové to prohrajou, tak vám řeknu, že ty to neprohrají, to by prohráli všichni komplet. Ale ty se nedají. To vám můžu říct, že o tom něco není. Jo? A to je jedna věc, a pak ještě mám věc té čtvrté průmyslové revoluce, jak se o tom říká. Teď vedete, že dneska jsou fabriky, které už jedou, že v podstatě přijde ředitel, zapne klíč a fabrika jede automaticky. Jo? Tam je pár pomocných sil, který si moc neviděl. A teď mi řeknete, co s těma penězma, který oni teda vydělají, je to třeba pár akcionářů, tak oni potřebují zase nějaký lidi, kteří jim to budou kupovat. Jak to budou dělat, když ty lidi na to nebudou mít, když budou na ulici? Já jsem si říkal, socialismus by to řešil třeba, že by zkrátil pracovní dobu, jo? Dát by lidem, aby mohli studovat a bavit se nějak, třeba pěstovat si koníčky, tak by to řešil socialismus. Ale tyhle ty to řešejí, že prostě vytlačejí lidi, já už jsem v uchodce, takový svinstva jsem v životě nezažil, co je teď. A teď konečně o tom začali uvažovat, ale ta moje mošenka už je dlouho, než už vím několik let, kolik je těch sebevražd denně, jo, asi pět. Ze sociálních důvodů, dejte to do těch novin, kolik zaplatíte, už je 40 000 obětí tohle systému. Dobře, jo? Děkuju. Když se to propočíte. Je vidět, že každá otázka vyvolává nějakou odpověď a každá si odpovědí vyvolává desítky dalších otázek. Asi bychom i z těch příspěvků dnešních vymysleli témata minimálně pro tři podobné konference, ale bohužel čas se nám nachýlil. Já bych chtěl moc poděkovat všem sedmi našim panelistům a hostům. A Hajko, ne, že bych chtěl, aby kdo nerozumí dobře, to říkal o kondomine, že bych rozdávat, chtěl bych k tomu pár poznámek. Když měl Felice na sjezdu komunistických strany se rozdávají. Jo. A ještě bych si počítal, že na konferenci je téma jinou jenom, se budou mluvit jako dobře, ale děláme to. Já si myslím, ty kondomy to je také nekrás. No, to je taky. To je taky legrační element volební kampaně. Samozřejmě funguje, to je zajímavé, lidé na to reagují. Když by to z hlediska demografického vývoje dobrý nápad, to nevím, ale jedna věc je důležitá. Protože my máme u nás debate, na jaký hlavní cíle musíme se hledovat. Tak to samozřejmě důležité, že vlastně ta strana sociální spravedlivosti, ty socialistické perspektivy, ale samozřejmě potřebuje taky jiné skupiny společenstva brát tím způsobem vážné, že snad mají individuální nebo jiné tématy. To znamená, musíme se věnovat rovnoprávnosti žen. Musíme se věnovat, já jako důležitý seba samozřejmě řeknu rovnosti na rovnosti menšin. A musíme se samozřejmě věnovat konkrétním otázkům na lidi. Jestli nám se to nám vždycky tak ideálně podaří, to taky nevím. Ale já si myslím, že v velkých městech momentálně, po zjednocení Německa by to úplně jiná situace. Tam například ta socialistická perspektiva nebyla tématem, jak u mladých lidí. Ale teď už funguje to jiným způsobem v velkých městech, tam, kde jsou univerzity a tak dále. Ale například je snad zajímavé přirovnat situace v okrese Budyšin nebo Zoželci a například v Libereckém nebo Ústeckém kraji, jestli jde o práce s mladými lidmi. To dá se eventuálně. A tak samozřejmě jedna věc, kterou se snažíme, je
že bychom nejenom dali těm mladým lidem prostor, nebo oni sami vytvořili svou mládežnickou skupinu levice a tak dále, ale že bychom jim dali perspektivu. Perspektivu ne tím způsobem, že může to mladé člověk být zítra poslancem, to snad taky není dobře, ale perspektivu odpovědnosti, že dáme možnost věci realizovat, že dáme možnost, že například u nás je to tak v okresu Budyšín, když se u nás volí předsednictví, tak samozřejmě koukáme na to, že máme stejný počet žen a stejný počet muží, ale potom volíme dva členové zvlášť. A to je ten člen stranické mládeže, protože může být, když se volíme, že naraz vidím, co se stalo. Žádný mladý člověk není se volit. To podle demokratických zásad a v tajných volbách může se to stát. To znamená, že bychom to ubranili, je alespoň garantované přes ty zvláštní volby mladých členů, že alespoň jeden mladý člověk tam je. A potom ještě raz zvolíme zvláštně členů Jůžko-Serbských členů, že alespoň jeden Jůžko Serbiev ve vedení strany, ve našem okresu. To jsou snad nějaké věci, které se my se snažíme udělat a jestli se tady diskutovalo o to, jaký tématy můžeme nadal, jakým tématu můžeme se nadal věnovat, tak je snad zajímavá vás zrovna situace okresu Vršina a Zořice a situace v Libereckém a Ústeckém kraji, protože to dá se zrovnat. Nemůžeš zrovnat Prahu a Budyšin, nemůžeš zrovnat Ústí a Berlín, to nejde, ale takové struktury snad Zořice jsou. Děkuju. Já myslím, že všem nám jde o to, když teď se odmyslím od toho dnešního tématu, vlastně ta otázka stojí, koho a proč volit a všichni my se snažíme o to, aby to bylo především kvůli programům, kvůli obsahu té politiky a kvůli schopnosti té politické síly nějakým způsobem ten program realizovat. Bohužel jsme svědky toho, že čím dál tím víc rozhoduje to balení, rozhodují věci, které s obsahem politiky nemají příliš mnoho společného, ale tak to bohužel je, i tomu se musíme přizpůsobovat. Proto jsem rád, že ten dnešní seminář nezůstal jen u té stolet z tého výročí revoluce, že jsme se dostali hodně k věcem, které nás bolí dnes. Já bych vám všem chtěl poděkovat za účast, všechny bych vás chtěl také pozvat v úterý, budeme pokračovat v takovýchto diskuzích, a to na Karlově náměstí od 16 do 18 hodin, kde se zúčastníme nejen SDS, KSČM, ale řada iniciativ a různých pokrokových a demokratických skupin, byť malých skupin lidí, kde budeme o těchto věcech diskutovat a věříme, že i lidé, kteří půjdou z práce nebo kteří půjdou kolem centru města, že se u našich stánků zastaví. Bude to na Karlově náměstí od poloviny směrem k nemocnici tam v tom parku. Takže jste srdečně zváni, všem vám děkuju za účast a věřím, že lidé si najdou čas, aby nejen se dívali na titulky novin, nejen se dívali na to, kdo má jakou kravatu, ale taky se podívali, kdo co v programu má a kdo má reálnou možnost to splnit, anebo kdo to jenom říká s vědomím, že druhý den to hodí za hlavu. Děkuji vám, hezký den, hezký zbytek víkendu a hurá.